Takže dobrý den, já vás rád vítám na dnešní přednášce. Je to taková volně navazující přednáška na dvě, které už jsem tady měl, jednu před rokem, jednu před dvěma. Před dvěma lety jsme se bavili o tom, jakým způsobem se změní vlastně obchodní model IT průmyslu. Od toho převažujícího modelu, že dneska se zejména prodává komerční software, se přejde k prodeji služeb. A v podstatě na tuto přednášku před dvěma lety volně navážeme dnešní přednáškou, ve které se podíváme, jakým způsobem tohle ovlivní největší softwarovou firmu světa, firmu Microsoft. A já jsem původně to chtěl teda nazvat, proč zanikne Microsoft, což mě nebylo povolené, ale ono to není ani o tom prostě se svést na nějaké firmě nebo ukázat, jak se nějaké firmě daří či nedaří, ale to hlavní, co bychom si z toho mohli vzít, je podívat se na to, jak se dělají strategie v době cloud computing a vlastně v době, kdy se hodně zrychluje vývoj, zejména právě v tom našem IT odvětví. A za druhé, zamyslet se nad tím, že i při sebelepší strategii, pak když ji nedokážeme dobře implementovat, tak ta strategie je nám na nic. Takže zamyslet se nad tím, co je vlastně důležitější, jestli strategie nebo dobrá implementace. Protože zase existují i firmy, které, jako je například Facebook, které příliš tu strategii neměly, ale přesto dokázaly uspět. Takže já se rovnou zeptám, napadne vás třeba, které jsou velké firmy IT oboru? Tak nedívejte se, tak Microsoft, ano, ten tady je daný. Ještě nějaká vás napadne firma? IBM, výborně. Tak, Microsoft, IBM. Ještě nějaká firma vás napadla? Google, výborně. Ještě někdo vás napadá? Amazon. Dobře. Já jenom jestli někoho napadne ta největší. Která je největší firma IT oboru dneska? Ano, Apple. Tak. No, už ani stejně nemůžu psát, protože už to dopsal. Takže Apple si pamatujeme všichni. Teď se podívejme na to, jak to vlastně vypadá. Když se zeptáme, které jsou největší firmy oboru, tak vy jste se celkem strefili, ale ta odpověď se v čase mění. Když se podíváme na dnešní pohled, tak to, co je tam vidět úplně nahoře, tak to je firma Apple, která sice trošku ztratila nyní, ale v každém případě ta druhá, což je Google, ta je velmi v širokém odstupu za ní. A Microsoft, to je ta firma, která je tady modře pokrytá a která v podstatě se kolísá kolem nuly. Takže to je pohled dnešní, konkrétně z této soboty, kdy jsem tu přednášku dodělal. Když se podíváme trošičku zpátky na dobu tzv. Internetové bubliny roku 2000, napadne vás, která je ta firma, co tak úžasně tady dominuje? No, já jsem ji tam nedal, já jsem tam dal Nokia, pro zajímavost. Já jsem ji tam dal z jednoho důvodu, protože Nokia je teďka firma, která má velké problémy, která má ztrátu zhruba 1 miliardu eur za čtvrtletí a která v podstatě je v existenčních potížích. A přitom, jak vidíte, před nějakými 10 lety to byl miláček trhu a zdánlivě zcela neohrozitelná firma. To jenom dokazuje, jak obrovsky rychlý je vývoj právě v tom IT odvětví. A když se podíváme ještě o kousek dřív, tak si myslím, že teď se zvedla ta modrá plocha, neboli Microsoft. A Microsoft tady vlastně na tom grafu, který začíná v roce 1986, tak ten zhruba v roce 1987 překročí hodnotu IBM a zůstává nad IBM. Zůstává nad IBM docela dlouho, ale až do roku 2010, kdy se to, nebo 11, kdy se to vrátí. Teď se podíváme v kostce na to, co se vlastně stalo na trhu za nějakých 20 let, tak vidíme, že někdy kolem těch 90. let dominovalo IBM a předtím ještě také, to byla samozřejmě ta největší firma IT oboru, v té době se také říkalo IBM a 7 trpaslíků. Pak nastoupil Microsoft naprosto dramaticky a vyrostl nad všecky. No a pak se postupně začal zvedat firma Apple a ten růst se akceleroval v roce 2007, kdy Apple udělal velmi zajímavý krok a sice přišel na trh s telefonem a najednou si všimněme, že naštěstí pro ten Microsoft a pro ostatní to tady končí v roce 2011, ale dnešní hodnotu jste viděli před chvíličkou.
Takže když se zeptáme, co je toho důvodem, tak důvodem je, že vlastně ten vývoj akcí pouze odráží názor akcionářů nebo názor majitelů firm, které firmě věří, a odráží to vlastně důvěru v tu, kterou firmu. A tahle ta vlastně, tahle ten jednoduchá ukázka hodnoty akcí těch tří velkých firm zároveň ukazuje takové tři hlavní etapy vývoje IT, a sice éru, kterou můžeme nazvat sálových počítačů. Ta skončila v době, kdy vznikly mikropočítače, a pak ten nejúspěšnější z nich, což je počítač IBM PC z roku 1981. A pak teda následuje éra PC, ve které jsme vyrůstali a kterou v podstatě známe velmi dobře, takže ji nemusím moc přibližovat. Ale ta éra je zajímavá tím, že v této době vznikl trh pro komerční software. Do té doby těch počítačů bylo málo, byly drahé a byly navzájem nekompatibilní. Dokonce i počítače stejného výrobce, ale různých značek, nemuseli být kompatibilní. V tom udělal velký krok firma IBM, která vytvořila systém 360, což byla rodina počítačů, které byly kompatibilní. A to sloužilo k tomu, aby zákazníci mohli růst vlastně s tou firmou IBM, aby nemuseli investovat znova do vývoje programového vybavení, když se zvětšili. Takže ten program, který původně spouštěli na nějaké menší počítači, mohl postupně fungovat i na velkém stroji. No a tady zároveň vidíme jeden obrovský rozdíl, a sice, že v té době sálových počítačů ten zákazník si koupil ten počítač, postavil si výpočetní středisko, najmul si servisní techniky a najmul si programátory, protože zákazník vytvářel ten software. Zatímco v době PC vznikl trh, který měl řádově stovky milionů počítačů, které byly najednou kompatibilní, a tudíž existoval prostor, kam prodat určitou funkčnost formou komerčního softwaru. A komerční software se stal tím hlavním obchodním modelem doby PC. No, nicméně nic netrvá věčně, a právě v těchto dnech nebo spíš letech, jak jsme si všimli vlastně na těch grafech vývoje firem, opouštíme éru PC a dostáváme se do éry, kterou můžeme nazvat masové spotřební elektroniky, pokud se na to díváme z pohledu hardwaru. A pokud se na to díváme z pohledu softwaru, tak ji můžeme nazvat éra internetových nebo chcete-li cloudových služeb. V době PC se funkčnost prodávala a instalovala se formou programů na počítač a na něm ta funkčnost běžela. Jakmile se ale rozšířil masově internet, tak je možné tu funkčnost zpřístupnit v podstatě z jakýchkoliv zařízení, které u sebe máme, a nemusíme nic instalovat. Máme tu funkčnost prostě k dispozici formou webových služeb. Má to například tu výhodu, že k těm datům, které vlastně potřebujeme tím se dostat, tak s tím se můžeme dostat odkudkoliv, nemusíme mít zrovna ten počítač, ve kterém ty primární data obvykle máme uloženy. Za druhé to má tu výhodu, že se velmi dobře spolupracuje s ostatními lidmi, protože obvykle třeba, když píšeme dokument, tak cílem je ho někomu nakonec dát nebo spolupracovat s tím, aby ten dokument dotvořil. Takže tohle to se dá dneska udělat tak jednoduše, že prostě nazdílíme ty dokumenty, které potřebujeme těm lidem, se kterými chceme spolupracovat. A v neposlední řadě je tam ještě ta výhoda, že ty cloudové služby jsou nejenom jakási mrtvá funkčnost, jako bylo to v případě komerčních programů, ale je to funkčnost svázaná s živými službami. Takže například mapa může se vyvíjet podle toho, jak se vyvíjí třeba to město, nebo na té mapě můžeme najít spojení, a dokonce třeba i ve Velikonocích, kdy ta mapa nám řekne, která tramvaj nás odveze, kam potřebujeme. A klasickým příkladem cloudové služby je třeba Wikipedie, což v podstatě ukázka toho, že ta funkčnost může být zcela zanedbatelná, v podstatě jakási databáze, ale ta hlavní část je právě organizace těch lidí, kteří tam pak dají ta data, a ta data pak žijí. Jinou hezkou ukázkou cloudových služeb je Wolfram Alpha, což je v podstatě původně produkt, který se vyvinul z matematiky, což byl program, který počítal příklady, rovnice a další věci. Uměl integrovat třeba, což je samo o sobě dobré, ale nyní ve formě cloudové služby pracuje s živými daty. Takže vy se můžete třeba Wolfram Alpha zeptat, ať mě porovná IBM a Google, a on to udělá na základě toho, co dneska je o těch firmách známo. Takže z tohoto důvodu je ohrožena existence komerčního softwaru, a to do té míry, že ten komerční software v podstatě zanikne. Zanikne ve své výlučnosti.
Neznamená to, že zanikne software, ale zanikne ten způsob, že vlastně funkčnost byla prodávána formou softwaru a v podstatě lidé si třeba koupili několik desítek milionů textového procesoru. Tak takhle se to dělat nebude, prostě proto, protože už je všude dostupná konektivita, tady všude, kde obvykle člověk potřebuje, či třeba doma, nebo v práci, nebo ve škole. Za druhé, ta funkčnost těch online služeb je lepší, protože umožní lépe třeba sdílet ty dokumenty, napojit se na další zdroje internetu. Ta dostupnost je také lepší, protože to můžete k tomu přistupovat nejen vašeho PCčka, ale z jakéhokoliv zařízení. A nakonec je to i levnější. Celý ten model je levnější a jak víte, dneska ty nejpopulárnější textové procesory, které jsou online, tak to je teda Google Dokument, tak ty jsou zdarma, jsou financované reklamou. Což je fajn pro uživatele, ale samozřejmě to ohrožuje firmy, které vydělávaly na komerčním softwaru. A klasickým příkladem firmy, která vydělávala na komerčním softwaru, je Microsoft a právě o tom je ta dnešní přednáška. Takže kdybychom to shrnuli, tak v době hardware, v době sálových počítačů tím hlavním produktem byl hardware, ty sálové počítače. Zákazníkovi se prodávalo, jaká je velikost paměti, jaké jsou technologie použité, jaká je rychlost toho stroje a tak dále. V době PC se hardware v podstatě stal komoditou, protože všechna ta PC jsou si velmi podobná, jako vejce vejci. To hlavní, co se prodává, je ta funkčnost. Zákazník si koupí PC proto, protože existuje nějaký program, který chce používat. V tom tradičním případě je to textový procesor nebo tabulkový procesor. U specializovanějších zákazníků je to třeba nějaký program na stříhání videa, audia, na nějakou úpravu obrázku a tak dále. Čili tady právě ta hlavní dominanta toho trhu je prodej softwaru. A mimochodem to, že firma Microsoft se stala největší firmou softwarovou vlastně celého oboru v té době, tak to jenom dokládá to, jak důležitý ten komerční software byl. Nicméně v době masové spotřební elektroniky sice ten softwarový trh zanikne ve své výlučnosti, ale bude nahrazen dvěma dalšími trhy. Tím prvním trhem, jak se můžete samozřejmě domnívat, je trh služeb. Jsou to ty služby typu samozřejmě kancelářských balíků, ale i pak složitější věci, jako třeba pro firmy jsou různý business intelligence, CRM, správa lidských zdrojů a tak dále. V podstatě všechna tyto kategorie už veškeré existují dneska. A samozřejmě pak pro ty klasické uživatele, jako jsme my všichni, tak tím jádrem zůstane pošta, snadná možnost komunikovat s ostatními lidmi, samozřejmě nějaká práce s dokumenty, plus stále automatizovanější podoba těch služeb, že vlastně ta služba nám bude říkat, kam máme jít, co máme udělat dneska, na co nemáme zapomenout. A díky tomu, že ty cloudové služby principiálně mohou být propojeny s jinými zdroji internetu, tak třeba budík nás ráno může zbudit o půl hodiny dřív, protože ví, že nejede metro a že musíme do školy pěšky třeba. Že? Takže to jsou vlastně klasické ukázky, co bude v budoucnosti možné. A už dneska se leco z toho realizuje. Samozřejmě třeba Apple je velmi sexy firma tím, že má Siri, ale Samsung mu už zdařile konkuruje a Google také vyvíjí podobné věci. Takže to jsou vlastně příklady cloudových služeb budoucnosti. Jak pro to masovou populaci, tyto služby budou zejména pak financovány cílenou reklamou, prodejem cílené reklamy, tak i pro firmy. Takže v době internetových služeb nebo masové spotřební elektroniky existují právě tyto dva trhy. Velký trh internetových nebo cloudových služeb a velký trh spotřební elektroniky. Ten trh je velký ze dvou důvodů. V každé té době ten trh vzroste zhruba 100-násobně. Takže jestli jsme v době PC měli typicky stovky milionů počítačů a za celou dobu existence PC trhu vlastně se jich prodalo 2 miliardy zhruba, tak v době masové spotřební elektroniky se uvažuje o tom, že každý člověk bude mít u sebe několik zařízení, tak zhruba 6, což můžou být nějaké chytré hodinky, mimochodem to je segment, který by se měl objevit letos, pak nějaká třeba samozřejmě chytrý telefon, tablet, případně fotoaparát, doma nějakou televizi a tak dále. Opravdu tady se nekladou meze představivosti a ta budoucí spotřební elektronika bude samozřejmě specializovaná na konkrétní určité věci a tím pádem bude mnohem lépe použitelná než ten sice vše dokazu, vše umějící, ale přece jenom trošičku kostrbatý počítač. Když jsem dostával od studentů dotazy, jestli třeba
je vůbec nutné vytvářet nějakou specializovanou spotřební elektroniku, když počítač umí všechno. Tak já jim na to vždycky řeknu, že jestli si chtějí ráno zaběhat a přitom si poslouchat písničku, tak si mohou vzít krosnu na záda, do toho naložím počítač PC a samozřejmě ten umí přehrát tu hudbu. Takže takhle to jde dělat. Ale jde to dělat, jak vidíme, i jednodušejc. Takže v době masové spotřební elektroniky zaniká ten dominantní trh komerčního softwaru, ale objevují se dva nové služeb a pak ještě toho hardwaru. K těm službám ještě chci říct, že tam vůbec nemusí být dominantní ta funkčnost softwarová, jak nám třeba ukazuje Wikipedie. Ten software je tam naprosto marginální. Z příklady služeb budoucnosti, které třeba mohou být poskytovány bankami, jsou účetnictví, které je pak napojeno na nějaký daňový poradenství. A ta banka tam vlastně garantuje v podstatě jakousi přidanou hodnotu, čili vůbec se nejedná pouze o software, ale o vlastně celý ten balíček služeb, které splní nějaký účel. A to je ještě jedna věc důležitá zde říci. Tak, jak roste ten trh o dva řády, tak samozřejmě ten trh vlastně v sobě, to se pohlcuje dříve odděleně existující trhy. Takže v době sálových počítačů, počítače byly něco naprosto mimo jakýkoliv běžný život, byly strašně drahé, strašně málo firem je mělo, strašně málo lidí se s nimi setkalo. Bylo třeba nepředstavitelné si myslet, že na takovém počítači si můžeme hrát hru, na to byl příliš drahý, pochopitelně. A traduje se výrok von Neumanna, což je vlastně tvůrce von Neumannova schématu, což je typ vlastně uspořádání počítačů, které se dodnes používá. A ten byl velmi proti nasazování překladačů. Protože překladač, který automaticky přeloží kód z vyššího programovacího jazyka do strojového kódu, je mrháním drahocenného času počítače, což by samozřejmě mnohem levněji mohli udělat ty lidi, kteří jsou kolem něj. Takhle to vypadalo. I dneska by to tak šlo dělat, já bych to bylo hezký cvičení. Tak. A dneska jsme ale v době, kdy v situaci, kdy se počítač klidně mrhá energii na to, že nám přehrává hudbu, nebo že nám ukazuje knížku, nebo že nám přehrává video. Čili vlastně do toho oboru pronikají další a další obory a ty hlavní jsou obory takzvané konvergenční obory. Čili jsou to média, která mají vytvořit obsah, pak jsou to komunikace, které mají dopravit obsah tomu koncovému uživateli a pak jsou to spotřební elektronika, což je vlastně způsob, jak ten koncový uživatel bude konzumovat obsah. A to byly vždycky oddělené obory, například gramofon neměl vůbec co činí s počítačem, magnetofon také, televizor, to bylo něco naprosto zajímavého, analogového, s elektronkama a tak dále. A pak samozřejmě do tohoto nového velkého oboru padají i ty tradiční obory, jako je hardware a software. Ale a pochopitelně, čím se to dále vyvíjí, tak tím i další a další služby, takže se v podstatě hodně mění celá řada služeb, které vlastně předtím měly úplně jinou podobu. A právě o tom je ten kurz, vlastně, který tady vždycky dělám na podzim, který se jmenuje Transformace podnikání v době softwaru jako služby. Když si popovídáme o tom, jak se třeba mění hudební průmysl, zdánlivě věc, která vůbec nesouvisí s počítači, přesto zaniká, jak se mění třeba telekomunikace, to je hezká mimochodem oblast, protože před měsícem Skype přidal do své sítě funkčnost na mobilních zařízeních, kdy je možné přímo z mobilní aplikace volat přes Voice over IP jiným uživatelům Skypeu, sice pouze zatím v Kanadě a v Americe, ale nicméně samozřejmě věcí času, kdy se to rozšíří. A jakmile Skype tohle udělal, tak ono v tom těch telekomunikacích jediné, co je důležité, je velikost sítě, protože ta služba je tím užitečnější, čím více lidem se můžete dovolat. Takže když něco takového udělal třeba už před 2-3 lety Google, který má ve své síti Google Plus 400 milionů uživatelů, tak to bylo samozřejmě zajímavé, ale nebylo to až tak zajímavé. Když to udělal Facebook, který má údajně více než 1 miliardu uživatelů, pak už se vlastně dostáváme ke změně, která skutečně ovlivní celý průmysl. Za prvé, Microsoft bude moci odepsat svoji 8,5 miliardovou investici do Skypeu, kterou ještě loni stihnul udělat, a to se dostáváme k tématu, ale za druhé, v podstatě se změní celý biznis telekomunikačních operátorů. Místo toho, aby se tradičně účtovalo za vzdálenost hovoru a za čas, tak vlastně se to bude používat úplně stejně jako internet, protože konec konců hlas je pouze soubor jedniček a nul dneska. Navíc samozřejmě ty sociální sítě jsou lepší než telefony, protože já nevím, jak vy si rádi pamatujete telefonní čísla, mě to nikdy moc nešlo.
a čím je člověk starší, tím je to horší, no ale jména lidí si ještě snad trošku dokážeme, že jo? Takže v podstatě v té sociální síti prostě ukážu, komu chci zavolat a tomu zavolám. A samozřejmě veškerá ta komunikace bude na jednom místě, čili bude to i praktičtější z hlediska uživatelů. Takže, co jsem chtěl říct na tomto slajdu, ten obor IT se mění, zvětšuje se, každá ta nová etapa znamená více než 100-násobné zvětšení oboru. Tím do toho oboru přicházejí i zcela jiné a předtím odlišné obory, takže ta Nokia v tom předchozím obrázku nebyla začleněná náhodou do těch našich firm, protože Nokia byla klasická, vlastně největší, nejúspěšnější telekomunikační firma. Ejhle, teď se rozhodl Apple trošku vstoupit do tohoto trhu a co se stalo za pouhých 5 let. A podobným způsobem se může třeba dívit firma Sony, která ještě v roce 1979 byla samozřejmě špičkovou firmou spotřební elektroniky a kde je dneska ve srovnání právě s firmou Apple. Takže čistě z tohoto obrázku můžeme vidět, že kdybych byl Microsoftem, který vydělává na komerčním softwaru, tak budu nervózní, protože tento trh skutečně není tady na věky a budu muset přejít na některý z těch trhů nových, čili buď to do těch internetových služeb, nebo do oblasti hardware. Ta oblast hardware je mimochodem hezká v tom, že na rozdíl od toho PC hardwareu nabízí mnohem větší rozmanitost, čili mnohem větší prostor výdělku. Takže ten hardware je hezký jednak v tom, že je zase 100-násobně větší trh, ale jednak v tom, že ty firmy mohou si vytvářet svoje vlastní segmenty, ve kterých mohou mít mnohem vyšší marže, než v době PC, kdy všechny firmy vyráběly počítače podobné jako vejce. Vejci mohly mít růžové, žluté, červené, ale v podstatě byly to velmi stejné přístroje. Zatímco v době spotřební elektroniky Apple v podstatě se stal tou špičkovou firmou tím, že vytvořil hudební přehrávač, pak vytvořil telefon, pak vytvořil tablet. No a kdyby neumřel Steve Jobs, tak by možná vytvořil něco jiného a také by ty akcie nepadaly, ale nicméně se spekuluje o tom, že letos Apple a pak když ne Apple, tak určitě Samsung vytvoří a uvede na trh chytré hodinky, které na trhu sice jsou, ale víceméně od jiných firm, například od firm, které jsou zaměřeny na sportování, ale tyhle ty hodinky by měly být skutečně masovou záležitostí a samozřejmě jsou na nich obrovské marže. Dalším hezkým sektorem, o kterém se spekuluje, jsou chytré televize. Chytrých televize taky existuje hodně, ale to ovládání je hloupé, že jo? Tak právě, protože všude u každého přístroje jiné. Takže Steve Jobs, než zemřel, tak se svěřil svému životopisci Isaacsonovi, že už rozlouskl to, aby mohl televize udělat to, co udělal pro počítače. Aby to jejich ovládání bylo tak jednoduché, jak je to jenom možné. Bohužel Steve Jobs zemřel už před 2 lety a dosud ten televizor není na trhu. Takže uvidíme, jestli se ho dočkáme, ale pak, když ho neuvede na trh Apple, tak ho uvede na trh určitě někdo jiný, protože ten prostor tady je. Mimochodem ten televizor, já si nemyslím, že by měl být dotykový. Měl by být co nejvíc asi propojený s těmi přístroji, které už máme, jako jsou třeba chytré telefony, které by se staly vlastně klasickým a velmi intuitivním ovládáním, vlastně dálkovým a hodně dálkovým. Můžete takový přístroj pak ovládat v podstatě odkudkoliv. A jediné, co pak potřebujete od takového přístroje, abyste třeba z toho telefonu na něj poslali nějaký obraz a on to opravdu promítnul ve full screen a s dobrým zvukem a tak dále. A toho se určitě dočkáme a to je právě krásné na tom oboru. Čili tady vidíme vlastně 3 etapy IT a zároveň se uvědomuje, jak je to IT obrovský jiné od doby, kdy jsem to třeba studoval já, nebo nedej bože, když to vznikalo po 2. světové válce. A vy máte to štěstí, že jste v té nejzajímavější etapě, protože ten vývoj se pochopitelně nezastavuje a ten se hodně urychluje. A vy můžete mít i to štěstí, že třeba přijdete na nějaký segment, který z vás udělá opravdu bohaté lidi, nebo aspoň lidi, kterým budou mít dobrý pocit, že něco dokázali nového přinést. Já vždycky, když tenhle ten předmět říkám třeba na VŠE, tak tam je v nádraží, hnedka pod okny. A já ukážu na vlak. Podívejte, ten vlak 100 let je pořád stejný. Má to lokomotivu, pak jsou tam ty vagóny, ty vypadají v podstatě podobně. Polstrování už bylo také před 100 lety. A ta lokomotiva může být elektrická, ale to už v podstatě před 100 lety také existovalo. Takže se v podstatě nic zásadního nezměnilo a koleje se nezměnily vůbec. Oproti tomu ty počítače, a já nejsem velký pamětník, ale pamatuju Teslu 200, a pamatuju ADT s jednopáskovým operačním systémem a takové zůvěřivosti. A pak ještě pamatuju návštěvu Polytechnického muzea v Moskvě, kdy jsem se díval na Ural 2, který
Po propočtu to nebylo tak jednoduché, tam bylo řečeno, kolik je tam těch čísel dekadických umístěných, tak jsem si řekl, že tam by se nepřehrálo ani tak 20 vteřin písničky. Jo, s tou kapacitou toho obrovského stroje. Takže ty změny v IT jsou mnohem rychlejší než jinde a za tou extrémní rychlostí stojí Moorův zákon, který jenom připomenu byl formulován v roce 1965 spoluzakladatelem firmy Intel, který si povšimnul, že každý rok lze za stejných nákladů umístit na čip dvojnásobné množství součástek, čili na integrovaný obor. A myslel si, že tento trend bude pokračovat ještě aspoň 10 let, čili do roku 1975. Gordon Moore se mýlil. On ten trend pokračuje dodnes a dosud není vidět, kdy ten trend skončí. Dneska tedy platí, že každý rok a půl se počítač o stejném výkonu dá sehnat za poloviční cenu, nebo za stejnou cenu počítač, který je dvojnásobně výkonný. Totéž platí o pamětech, o velikosti pamětí, totéž platí o přenosových rychlostech. No a když máme takovýhle krásný obor, pak je samozřejmě pouze logické, že místo nějakého gramofonu nebo magnetofonu, které jsou relativně drahé na výrobu, protože musí být vyrobeny přesně a nesmí tam mít třeba kolísání otáček, tak prostě vezmu univerzální počítač, který pouze tím, že do něj dám správný program, tak umí to přehrát a umí to přehrát lépe a díky Moorovu zákonu levněji. A to je vlastně odpověď na to, proč do toho IT průmyslu zapadá stále více odvětví a oborů, které byly předtím oddělené. A zároveň je to odpověď na to, proč se tak rychle mění. Protože když máte za rok za poloviční cenu, tak za 3 roky máte za čtvrtinovou cenu, za 4,5 roku za osminovou cenu. Jo, takže asi tak za 5 let je to na desetině zhruba. A to je hodně velký posun. Takže prostě počítače dneska jsou za zlomek ceny a přitom mnohem výkonnější, než byly předtím. Takže otázka, jestli jsou to pořád počítače, no ale jsou, protože principy jsou stejné a vlastně tu von Neumannovu architekturu také pořád mají. Takže cíl naší přednášky. Já jsem tady jenom pro zajímavost ze stejného grafu, což je ten dnešní pohled, vypustil firmu Apple, protože to hodně zkreslovala. A teď nám teda je lépe vidět firma Google, pak pod tím je vidět firma IBM, která, jak jsme si všimli, na počátku doby PC se ponořila pod Microsoft, ale nyní zhruba v roce 2008 se opět vynořila a od té doby zase nad hodnotou Microsoftu, takže i tady je vidět, že se něco děje. Pak je tady Microsoft a pak jsem tam dal ty dva nešťastníky, Sony a Nokia. Ani nemusím se nich nějak je trápit a říct, která je která, ale prostě ty firmy jsou ve ztrátě a přitom jsou to bývalé vůdčí firmy oboru spotřební elektroniky, který nicméně bohužel skonvergoval na jejich smůlu do oboru informačních technologií. Takže agenda. Stručné seznámení s firmou a jejími hlavními úspěchy asi ani nemusím dělat, ale přece jenom se to sluší říct o tom, o jaké firmě vlastně budu hovořit. Pak to hlavní, proč byla firma úspěšná? My musíme říct, že to nebylo jenom díky tomu, že třeba uměla udělat software, ale bylo to hlavně díky obchodní strategii. A u firmy Microsoft se můžeme poučit z toho, že úspěch se nejlépe dosáhne tím, když já dám vydělat ostatní. Takže na to se podíváme. A pak se podíváme na to, co je hlavním problémem Microsoftu dnes. My už jsme to trošku naznačili tady, asi už máte nějakou představu, co je tím hlavním problémem. A pak se teda podíváme, jak se snaží firma to řešit. Čili ta hlavní oblast je snaha o přechod na nové trhy. Podíváme se postupně na různé trhy, na které se Microsoft pokusil vstoupit a jak se mu tam daří. Nejdřív na ty opravdu vhodné, řekněme, varianty a pak dokonce i na ty riskantní, co Microsoft dělá. Takže třeba loni se z něj dostala hardwareová firma, což není bez svého rizika. A pak se podíváme teda, co se z toho dá říci do budoucna. Ani ne tak o firmě Microsoft, ale o tom, jak se vlastně dělají strategie v high-tech průmyslu a jak je důležité mít velmi vyváženou strategii se schopností implementace. Tak, no, firma byla založena v roce 1975 a tady je přednášková síť taková, že já nemůžu ukazovat, ale musíme říct aspoň tolik, že hlavním produktem byl Windows, na kterém skutečně vydělala a na počítači, na programu Windows 3.1, tak toho už prodala 25 milionů kopií a to byl první velký úspěch. Druhý velký úspěch je tady Windows 95, toho už se prodalo 40 milionů kopií, pak 98, no, pak tím hlavním úspěchem firmy bylo Windows XP, když se to podívám dolů, tak toho se prodalo 400 milionů kopií. Windows Vista byla
z tohoto pohledu neúspěchem, už to něco naznačuje i pouze tato prodejní čísla, protože té se prodalo 200 milionů kopií, no a Windows 7 se zatím prodalo 240 milionů kopií, ale vidíme, že už nic z těch posledních produktů nedosahuje významu Windows XP, které byly nejúspěšnějším operačním systémem firmy v historii. Kromě toho firma ještě prodává konzole Xbox, tady Xboxu se prodalo asi 24 milionů, Xbox 360 asi 45 milionů, a pak tady má jeden produkt, o kterém také pohovořím. Jestli pak někdo ví, co to je Zune? No, vidíte to. Taková snaha a žádná stopa. Zune byl pokus firmy Microsoft udělat svůj vlastní přehrávač na bázi úspěšného přehrávače iPod. Takže iPod si asi pamatujete, Zune asi ne, a byl to teda opravdu neúspěch, o kterém se ještě zmíníme. Nicméně z pohledu příjmu vidíme, že příjmy v podstatě stále rostou, že ta firma, když se na to nepodíváme nějak hlouběji, tak je v pořádku a je to krásná firma s velkou budoucností. Teď se podíváme, jak vlastně ten první den může být matoucí. Důležitá otázka, z čeho nejvíc vydělává Microsoft? Takže nejvíc vydělává z Officeu. Office je kancelářský balík a ten činí, pokud jde o zisk, zhruba 60% zisku firmy, což je hodně. Je firma skutečně velmi závislá na Officeu. Druhým nejdůležitějším produktem je operační systém Windows. Vidíte, bylo to lepší, zejména v době Windows XP, ale nicméně pořád je to zhruba 20, 30, 40% plus minus, ono se to vyvíjí. Vždycky záleží na tom, která verze aktuálně teďka nová, která se nejvíc prodává. Nicméně to jsou dva hlavní produkty a v podstatě produkty, na kterých je Microsoft životně závislý z hlediska příjmu, z hlediska zisku. No a kromě toho tady máme servery a nástroje, což jsou serverové produkty typu SQL server, Exchange server a další, čili ty jsou také důležité, ale jsou důležité trochu méně než Windows, zase záleží na roku. A pak tady máme dva nové, relativně nové segmenty, to jedno je entertainment, to víte asi, k čemu se to stahuje, to zejména k tomu Xboxu, k té konzoli Xbox, plus samozřejmě k návazným službám, a spadne sem pochopitelně i Zune, o kterém jsme se teďka dověděli, že existoval. A tady si prosím vás všimněte toho propadu zhruba v roce 2007. U toho Xboxu, já se k tomu pak ještě dostanu, základní strategií, jak získat trh, bylo prodávat ten přístroj dotovaný. Čili předpokládalo se, že Microsoft dotoval každý Xbox zhruba $120. Těch Xboxů se prodalo hodně, jak vidíte, jsou to řádově miliony, 45 milionů a 24 milionů. To znamená, že Microsoft do toho relativně hodně investoval. A pak je pochopitelně otázka, zda se tyto investice se vrátily, a já vám za chvilku na tu otázku odpovím. Čili to je taková problematická oblast, a pak je tady ztrátová oblast jednoznačně, a to jsou online služby. Tady ještě prosím vás není zahrnutý Skype, který bude pak taky odepsaný, ale jak vidíte, ty online služby jsou celou dobu v červených číslech a firmu zatěžují. Kdyby neměla příjmy skutečně z Office a z Windows, plus z těch serverových nástrojů, tak ty dva další segmenty, ty v podstatě tu firmu stáhnou k jednu. Tak teďka se podívejme na to hlavní, proč Microsoft uspěl. Asi v celém biznesu není nic geniálnějšího než takzvaný prodejní cyklus PC. Software má na rozdíl od jiného zboží určité specifika. Když si třeba koupíte automobil, tak ten automobil vám za nějaký 4-5 let zreziví, přestane dobře jezdit, opravy budou stát příliš mnoho peněz, pokud možná s ním dokonce ještě předtím nabouráte, ale v každém případě ten automobil není věčný. Dříve nebo později ho budete muset vyměnit za nový. To též platí o jakémkoliv podstatě jiném zboží. Zatímco, když si koupíte komerční software tím způsobem, co se prodává, což znamená licenci k neomezenému doživotnímu používání, tak při nejhorším ho můžete skutečně používat věčně. Protože textový procesor funguje pořád stejně, jak fungoval, nerozbije se, když teda havaruje, tak se dá zase restartovat. Jo, je to pořád prostě věčný produkt. Čili pro firmu, která by například uspěla prodejem komerčního softwaru, jako je třeba takový textový procesor, tak jakmile ta firma prodá textový procesor celému trhu, tak může zkrachovat rovnou a zabalit to. Protože to prodala všem a oni jsou spokojení a budou to doživotně používat.
to není dobrý business. Jo? Takže musel se na to něco vymyslet. A co se na to vymyslelo, to se nazývá morální zastarávání. Ten textový procesor by furt fungoval, ale člověk ho už nemůže používat, protože například nemá kompatibilní formáty s jinými textovými procesory, které se dnes používají. Takže když se vezmeme třeba Word, tak není žádný technický důvod, aby takový produkt neuměl otevřít jakýkoliv budoucí formát. A v případě, že ten budoucí formát má nějakou zásadně novou funkčnost, tak může třeba říci, tak tohle to neumím zobrazit, ale všechno ostatní ti zobrazím a dovolím editovat a uložit. Jo, takhle by se mohl korektně chovat. Jo. No a jak se chová ve skutečnosti? Když odevřete pomocí Wordu třeba, já nevím, ty verze už se teďka pletou, Wordu N-1 verzi Wordu N, tak prostě ohlásí neznámý formát a máte smůlu. Jo, takže prostě tímto způsobem nelze to použít. A ještě jsme si vždycky říkali, že u toho komerčního softwaru jsou dvě fáze vývoje. Ta jedna fáze je přirozený vývoj, kdy vy můžete dodávat funkčnost, která je užitečná pro ten nástroj, ale pak bohužel následuje druhá fáze, to je fáze umělého vývoje. Protože tím, že vznikne dobrý produkt, tak tím není uspokojena potřeba firmy opakovaně prodávat stejným zákazníkům. Takže vy vyvinete třeba už třetí verzi toho vašeho produktu, je dobrá, a vy musíte vyvinout čtvrtou verzi, protože znova musíte prodat na trh. A tím pádem narůstá počet funkcí a ku podivu se nikoli zvyšuje, ale snižuje užitečnost toho produktu a snadnost používání. Například klasickým příkladem, jak to demonstrovat, je změny v uživatelském rozhraní. Představte si, že byste si třeba koupili nový automobil a najednou tam nenašli volant. A nenašli se řadící páku a teď byste se museli učit, jakým způsobem to vozidlo vlastně ovládat. A to též vlastně platí o dnešních nových verzích třeba kancelářského softwaru. Předesílám, že u cloudových služeb, u softwaru jako služby, tento problém není, protože tam si uživatel platí za používání a čas. Takže v podstatě třeba ten produkt může být pořád stejný a ta hodnota je v tom, že má pořád ty čerstvé informace. Takže tam vlastně výrobci nejsou nuceni do toho, aby pořád měnili funkčnost i za hranice toho, co je vhodné. No, nicméně teď se vraťme k dominantní roli, kterou měl Microsoft na trhu komerčního softwaru. Microsoft dokázal během svého produktivního života vyprodukovat 6 úspěšných verzí operačního systému Windows. Fungovalo to tak, že každá nová verze byla hardwareově náročnější než ta předchozí verze. Což bylo vítáno výrobci hardwareu, protože ti už naštěstí měli připraveny počítače, které byly certifikovány pro tu novou verzi. Takže zákazník si tedy koupil novou verzi operačního systému, koupil si nový hardware, aby to vůbec běželo. A nicméně zase tento operační systém nebyl dostatečně dobře podporován klasickým komerčním softwarem, nicméně naštěstí výrobci softwaru už měli svoje nové verze, které byly upravené pro tento operační systém. Čili Microsoft tím, že jednou za 3 až 5 let vyrobil nový operační systém, tak zároveň upráznil trh pro stávající výrobce hardwareové, čili pro firmy, které dělali počítače, i pro firmy, které dělali komerční software, což bylo velmi vítáno. A v podstatě, dokud tento mechanismus fungoval, tak Microsoft byl na trhu nedotknutelný. Jedna otázka je, jak je možné, že vlastně Microsoft více než 10 let dokázal dominovat trhu PC v oblasti operačních systémů, když jsme si přitom řekli, jak ten trh je obrovsky dynamický, jak se rychle mění. A odpověď je ta, že nikdo neměl zájem dominanci Microsoftu ohrozit, protože všem vyhovoval. A dokonce ještě Microsoft, aby dával najevo výrobcům, jak je na ně hodný, tak si pravidelně nechával většinou od IDC, což je výzkumná společnost známá celosvětová, vytvořit zprávu, kolik jeho partneři vydělají za každý dolar, který Microsoft vydělá na svém operačním systému Windows. Takže třeba IDC zpráva z 11. prosince 2006 odhaduje, že Vista bude pro Windows ekosystém, což jsou ti partneři, generovat zhruba $18 na každý jeden dolar zaplacený Microsoftu za jeho operační systém, přičemž největší část příjmu získají dodavatelé hardwareu 9,75. Prosím.
Můžu jako takhle do toho skočit, já už taky něco pamatuju, tak já pamatuju, když IBM se snažila prosazovat svůj operační systém OS/2. Jestli to jako skutečně bylo tak, že nechtěl nikdo narušit ten monopol, já mám pocit, že IBM chtěla narušit ten monopol Microsoftu, že se jí to prostě nepovedlo. To bylo ale na začátku, ještě než vlastně Windows chtěli ten monopol. Jo, v té době ještě přece jenom přežíval ten druhý operační systém, který mimochodem byl původně započat jako společný vývoj Microsoftu a IBM. A jako existuje k tomu hodně literatury na internetu, to chování, řekněme, Microsoftu vůči IBM nebylo úplně gentlemanské, bych řekl. Dokonce tam byla hrozba, že jim vůbec neprodá za nějakou rozumnou cenu Windows, tudíž vlastně celá divize PC firmy IBM bude ohrožena. Čili tam byly skutečně velké tlaky. Já v dnešní přednášce na to nemám čas rozvinout toto téma, protože bychom se nedostali k tomu hlavnímu, k té budoucnosti. Ale skutečně Microsoftu se různými způsoby podařilo získat ten monopol a pak díky tomu prodejnímu cyklu PC se mu podařilo ten monopol hodně dlouho udržet, více než skutečně 10 let a 6x opakovat ten celý prodej, čímž zároveň Microsoft vydělal spousta peněz a stal se tou nejbohatší softwarovou firmou. Tady jsem jenom našel nějaké nejnovější údaje, takže za každý $1, který se Microsoft vydělá v Evropě, tak jeho ekosystém, což jsou partneři, kteří jsou retailoví partneři, logističtí partneři, value added partneři, servisní partneři, produktoví partneři, vydělají mnohem víc. Jo, takže to jsou vlastně vždycky zprávy v tomto smyslu, ale pravda je, že Microsoft byl mistrný v tom, že dokázal vydělat ostatním a to se mu vyplatilo, protože on vlastně pak vydělal ve svém důsledku nejvíc. Proto je, co se stalo. Partneři sice vydělávali, ale partneři byli vždycky na velmi konkurenčních trzích. Takže třeba, když to vezmeme zleva, tak výrobci hardwareu, ty si šli po krku, jak už jsme si řekli, tak počítače PC byly v podstatě komoditou. Čili velmi brzy tam začal být velmi silný tlak na ceny a na marže. A mimochodem v důsledku toho z toho trhu pak odešel i zakladatel toho trhu, čili firma IBM, která prodala svoji divizi firmě Lenovo. A i třeba další výrobci, jako je Hewlett Packard, tam se pořád spekuluje, jestli jsou na černé nule nebo na červené nule v těch svých PCčkách. Čili není to rozhodně zlatý důl. Prostě proto, protože je tam obrovská a silná konkurence. Stejně tak panovala konkurence na straně komerčního softwaru, protože tam také vlastně máte celou řadu firm, které se snaží ucházet o zákazníky s podobnou funkčností. A jak vidíte, ty firmy, které tady mám v tom trichtýři napsané, ty dokonce už jako se zanikly ve smyslu toho, že Microsoft jejich trh pak přebral gentlemansky, takže WordPerfect, když si největší textový procesor, kdo už ho pamatuje, WordStar, také důležitý, Lotus Development, také existoval. Ale takže prostě to byly skutečně velmi konkurenční trhy. Oproti tomu výrobce operačního systému byl pouze jeden, takže ten si může sám říct si, jaké marže chce, protože on je potřebný. On je potřebný jak pro výrobce hardwareu, protože bez něj není ten počítač v podstatě PC, když si se dokonce na Wikipedii říkala definice PC jako počítač, který je schopen provozovat aktuální verzi Windows. A samozřejmě pro ty výrobce software je také potřebný, protože když už to portovali na tu platformu Windows, tak bez Windows nespustí svůj software, takže když chtějí prodat svůj software, musí taky prodat ten Windows. To je krásná poloha na trhu a díky této poloze na trhu plus PC cyklu Microsoft dokázal celý trh vlastně ovládat a mít daleka největší marže na tom trhu. No, teďka musíme říci, proč to teda nelze pokračovat, protože to bylo tak krásný, že jo, tak to ještě můžeme, tak teď máme Windows, já nevím, 7, tak bude mít za 5 let třeba Windows 10, nebo já nevím, jak to bude, ale nebude, bohužel, protože jsou tady nějaké dvě změny, o kterých si musíme říct. A my jsme si o nich řekli. Vlastně v té době, do které vstupujeme, se mění dvě věci. Hardware. Zaniká výlučnost počítačů PC. Microsoft měl tradičně na počítačích PC v oblasti operačního systému téměř monopol, podíl zhruba 95%. V dobách největší slávy Apple, tak tam měla zhruba 10%, a pak se to snižovalo. Oproti tomu Microsoft má naprosto zanedbatelný podíl na těch nových zařízeních, které dneska ovládají trh. A dneska nejvíce zařízení, které se prodají, jsou mobilní chytré telefony, těch je více než miliarda prodaná za rok, prosím vás, 1,3 miliardy se prodá letos údajně, zatímco za celou éru IBM PC jsme prodali 2 miliardy PCček. Takže tady vidíme, jak obrovský ten trh roste.
A ta druhá důležitá věc je samozřejmě tablety. Tablety, které letos mají překonat v prodejích počítače PC. A v obou těchto segmentech Microsoft v podstatě není úspěšný. Takže zaniká platforma, na které je úspěšný. To je problém pro každou firmu. No a druhý problém je s tím, že zaniká i samotný trh komerčního softwaru. Chtěl jste něco? A ono se teda počítá přesně, že ty PCčka mi mizej. Já se k tomu dostanu za chvilku. Takhle. Ono to je pak taky věcí jazykového koutku. Co je PCčko, co je tablet třeba. Jo? Jestli tablet odnímáte, no to je jako já, ano, chápu, že tohle je PCčko, ale třeba takový tablet, který mu připojíte klávesnici, nakolik je to PCčko, nakolik je to jo? Tablet. V podstatě klasický PCčko bylo PCčko s Windows. A pak, když ho takhle definujeme, tak můžu si říct, že zanikne. Jo? Ale jako počítače budou existovat i s klávesnicem a pomocí klávesnice můžete psát text na jakémkoliv jiném zařízení, třeba na tom chytrém televizoru a tak dále. Čili bude velká bohatost zařízení a klávesnice z našeho světa nezmizí, ale bude jedním z doplňkem, jako je třeba Kinect, jako prostě pomůcka pro hry a tak dále. Takže první je, že zaniká segment, na kterém je Microsoft dominantní, a druhý problém je, že zaniká komerční software jako takový. A to o tom hovořil, protože internetové služby jsou levnější, už z principu, protože je levnější je doručit, ten prodej je levnější samozřejmě, a pak jsou bohužel i lépe funkční, protože umí napízet nejenom tu mrtvý algoritmus, řekněme, ale službu, která je případně kombinovaná s nějakým živým člověkem, který tu službu udržuje. Čili prosím vás, pod software jako služba si můžeme představit třeba i novou interaktivní televizi nebo interaktivní rádio, jo? V službě jako je Spotify a tak dále. Čili skutečně cokoliv, co je kombinací nějakého algoritmu plus zejména těch dat. No a pochopitelně takovéhle věci dlouhodobě nemůže komerční software odolávat. Takže díky tomu, že existují ty cloudové služby a díky tomu, že existuje konektivita, která už je dost dobře dostupná, a samozřejmě díky tomu, že se i vyřeší, a ona už se řeší, je to pořád lepší a to ještě není dokonalé, offline práce těch jednotlivých přístrojů, tak pak ten komerční software nebude zapotřebí a v podstatě nebude nikomu chybět, protože z toho pohledu, jako když budete zvyklí pracovat s těmi cloudovými službami, tak ten software vlastně vám bude připadat příliš jednoduchý, příliš manuální, všechno jste museli dělat sami, místo abyste nazdíleli dokument s dalšími lidmi, tak prostě jste jim to museli odeslat, pak jste to museli manuálně zatřiďovat a tak dále. Čili najednou máte služby, čili tomu to znamená, že nemáte nutnost si k získání funkčnosti kupovat software. Zatímco předtím jediná možnost, jak mít tu funkčnost, bylo koupit si software a nainstalovat si to na ten svůj osobní počítač. No a to jsou docela dva důležité problémy. Takže ohledně toho softwaru jsem teďka už, myslím, to řekl dobře, tak se ještě podívejme trošičku na ten hardware, abych vám tady dal nějaká čísla, která jsou čerstvá. Když se podíváme na NPD Display Search, tak tady vidíte vývoj od roku 2009 do roku 2012. To červené to jsou Windows a Mac počítače, či vlastně jako PC počítače, ty intelovské. Mimochodem Intel sám o sobě na tom není dobře, protože se mu nepodařilo moc proniknout do těch nových segmentů. To je jiná věc. No a tyto počítače byly překonány smartfony v roce 2010 a budou překonány tablety v roce 2013. Tohle to je fakt. Čili tady vidíte, že ten původně monolitický hardwareový trh se začíná stávat minoritním trhem. A tady se ještě podíváme na ten pravý obrázek, který se odkozněn od IDC, což je firma, která rozhodně je spíš nakloněna Microsoftu. Tak tady vidíte, že v roce 2013, což je letos, už předpovídá více prodaných tabletů než PCček. A v roce 2017, tady vidíte, 3/4 toho budou prodané tablety. To je zajímavá čísla, že jo? Já kdybych byl Microsoft, tak se nad tím zamyslím, a oni to samozřejmě vidí. No a jenom pro zajímavost, letos se očekává, že se prodá 1,8 miliardy smartfonů. Prosím vás, to je zhruba tolik smartfonů, kolik se prodalo za celou historii PCček. Či jako ten trh jako prostě zmizí v té původní podobě a bude nahrazen úplně novým trhem. A navíc se předpokládá k tomu ještě 210 milionů kusů tabletů. Takže zásadnější změny už asi nemohou i nastat. No a teďka, jak jsme na tom s Windows. IDC
jsme už tady dvakrát zmínili. Je to firma, která vždycky dělala Microsoftu na objednávku ty výzkumy, kolik vlastně ten jeho ekosystém vydělá. Takže IDC je dobře nakloněna Microsoftu a proto předpovídá, že nějakým zázrakem se Windows podíl na trhu tabletů zvýší. A oni dokonce si tvrdí, že se v roce 2017 zvýší na 7,5%. Prosím vás, věřte tomu, nevěřte tomu, uvidíme. Jo? Ale 7,5%, i kdyby náhodou se to podařilo, tak je to pořád výrazně méně než 95%, které byly na trhu PC. Tak. A tady vidíte, že vlastně ty hlavní trhy mimochodem jsou zase Android, ten bude naprosto největší, a pak na druhém místě bude ten iOS a Windows bude minoritním trhem. Ještě tady je hezký jeden obrázek, který milosrdně končí v roce 2011, a který ukazuje možná ještě dobu, než jste se narodili, to nevím. Ale na začátku byly ADE, že to je po předtím velkým třeskem, je prostě ta hmota jenom a nic tam není. Čili pak bylo nějaké TRS-80, to už možná ani pan Děka nezná. A tady si pamatuju, Commodore si taky pamatuju, Amiga taky. Apple vzniknul pochopitelně už v 70. letech, jako ta skládačka pro nadšence. No a pak vznikl Intel, čili počítače s platformou Intel a se softwarem Windows. A ty měli, jak vidíte, podíl skutečně těch 95% i více, až do nějakého roku 2005. A pak 2007 začíná jakýsi zlom. Ne náhodou, protože rok 2007 je rok, kdy Apple uvedl na trh svůj chytrý telefon iPhone a začíná, Apple je v podstatě na svým, ale v roce 2009, nebo 2008 dokonce už, se objevil na trhu taky Android. A mimochodem tady vidíme jednu krásnou analogii. Apple v podstatě vždycky, když v něm byl Steve Jobs, tak si chtěl nechat celý trh pro sebe. Nikdy neposkytnul operační systém ostatním hardwareovým výrobcům. Microsoft to udělal a výsledkem bylo, že Microsoft ovládl trh. A nyní se vlastně historie opakuje. I v době, kdy Apple vytvořil smartphone a s tím systém iOS a potom tablet také z iOS, tak neposkytuje ten systém nikomu jinému, oproti tomu Google to dělá a výsledkem je, že podíl Google, čili podíl Androidu na trhu výrazně roste a pravděpodobně se bude opakovat historie Apple a Microsoftu. Čili Apple něco vymyslí hezkýho a někdo jiný ovšem to dá na trh tak, aby nechal vydělat partnerům a ten druhý na tom pak vlastně ovládne ten trh, což je taky zajímavé. Nicméně i z tohohle grafu vidíme, že Intel platforma končí. A to tady skutečně ještě chybí rok. Dobře, dobrá otázka. Takže co můžeme s takovýmto vývojem dělat, protože to vezmeme, že takhle to je. Tak můžeme buď to tvrdit, že doba PC nekončí a místo o době PC budeme hovořit jako o době PC+. Místo post-PC budeme mluvit PC+. Já jsem prosím vás tohle opravdu viděl, jo? Jako takovéhle výroky nějakých manažerů Microsoftu. Dobře, mohou o tom hovořit, tak v pořádku. A lidi si to můžou přečíst, tam můžou o tom diskutovat, ale jak by řekl klasik, to je tak všechno, co s tím můžeme dělat. Takže racionálnější možnost. No, snažit se přejít na nové trhy. A tady jsou možnosti, které se nabízejí, plus jsou tady navíc riskantní možnosti, které se nabízejí, až když všechno ostatní selže. A my si teďka ve zbytku přednášky ukážeme, že vše už Microsoft zkusil. Takže z těch základních možností jsou mobilní operační systémy, online služby, vyhledávač, hudební přehrávače, herní konzole. A z těch riskantních možností je přesun stávajícího komerčního softwaru do cloudu, což je ovšem docela nebezpečné, protože, jak jsme si všimli, na tom stávajícím softwaru já žiji, z toho mám veškeré své příjmy. Čili když to přesunu do cloudu, tak najednou takzvaně kanibalizuji svůj vlastní trh, ze kterého žiju. Čili ohrožuji ho já sám. A to je velký problém. A druhá možnost je přerod v hardwareovou firmu, nebo že začnu vyrábět PC a tablety, čímž ovšem dělám sobě taky docela mediální službu. A tím, že vyrábím tablety, tak tím vlastně vyrábím konkurenční platformu, na které nejsem silný, podporuji ji, a za B ohrožuji své partnery, kteří zase díky tomu, že dosud vlastně jsem jim nelezl do biznisu, což Microsoft celou tu dobu se bránil, aby začal vyrábět třeba PC, vždycky vyráběl jenom takové drobnosti, jako je klávesnice, myš, případně nějaký joystick a herní konzole, ale nikdy nevyráběl PC. A když teďka tohle to změní, tak vlastně je po partnerství. Takže to jsou dvě riskantní možnosti.
Tak, já teďka přejdu trošičku na takovou terminologii, abychom si řekli něco o strategii firem, takže toto nesouvisí s IT. Ale když si vezmeme dvě základní osy, jedno je možnost, je jak rychle trh roste a jaký mám podíl na trhu, tak podle toho můžeme náš produkt rozdělit na čtyři oblasti, do čtyř možných skupin. Tohleto terminologii musím říct, protože kdybych se vás zeptal, co to je třeba DOC, možná ještě nevíte. Kdybych ještě tak se to je mouse nebo myš, tak to byste možná mě řekli, ale to tady není. Že tady jsou DOCs, cash cows, stars a problem children. Takže začneme tím, co to je PES. PES je, když mám malý podíl na trhu, který roste málo. Tak to ovšem samozřejmě není cílem žádného podnikatele, tohle je cesta ke konci. Druhá možnost, problémové dítě. Čili mám malý podíl na trhu, který roste rychle. To také nic moc, protože vidím, že mě ujíždí vlak, že jiné firmy vlastně na tom trhu získávají a já v podstatě se na tom trhu nemusím udržet. Pak je tady ten cílový segment, kam se všechny firmy chtějí dostat, to jsou hvězdy, čili já mám vysoký podíl na trhu, který velmi roste. To se mimochodem Microsoftu dařilo v podstatě 10 let, po době, co pořád inovoval a dával nový a nový Windows na trh. Měl 90-95% na trhu a ten trh rostl, protože počítačů PC přibývalo. Čili to byla úžasná věc a proto z ní také vznikla ta nejbohatší firma světa. No a pak je tady taky další důležitý segment, což je cash cow, neboli dojná kráva česky. A opravdu to česky takhle funguje. Čili já mám vysoký tržní podíl na trhu, který už neroste. Ale nicméně ten trh existuje a vydělávám. Čili to jsou čtyři možné oblasti, kam mohu směřovat na trh. No a žádný produkt nelze prodávat věčně. To znamená, že vždycky musím přecházet na nové trhy. Čili obvykle začnu s nějakým produktem, získávám postupně podíl v takzvané růstové fázi, pak jsem v oblasti maturity stage, čili v oblasti, kdy ten produkt je na svém vrcholu, a pak se dostávám do úpadku, nebo prostě do úbytku, do poklesu, do fáze poklesu. A když se tohleto srovnáme, tak ta úvodní fáze tam může být v jakémkoliv segmentu. Třeba Apple se podařilo vstoupit rovnou jako star, když vytvořil tablety. Ten tablet byl nový produkt, to znamená, že on tam měl vysoký podíl a zároveň velmi rychle rostl. Protože dobře vydefinoval tržní segment. Stejně tak by se té firmě podařilo dobře vstoupit na trh, kdyby udělal ty chytré hodinky. Či je možné dokonce vstoupit na trh už ve fázi hvězda. Ale samozřejmě cílem těch firm je aspoň se do té fázy dostat. Čili obvykle v té růstové fázi je to hvězda, v té maturity stage, kdy už jsme na vrcholu, tam je to tak dojná kráva a pak je to pes. Proč to říkám? Takže každý ten produkt potřebuje nějaký čas, aby se vyvinul, čili vývoj, vstup na trh, růst, maturita nebo vrchol a pak saturace a pokles. A jelikož ty produkty nelze prodávat věčně, tak firmy na to musí nějakým způsobem reagovat. Čili tohle je taková typická fáze jednoho produktu. A já ovšem musím včas začít vyvíjet druhý produkt a nahradit ten první produkt a tak dále. Tohle to vlastně dělám. A hezké na tom je, že postupně využívám peněz, který mám z toho prvního produktu, na to, abych podpořil vývoj těch dalších. To dělá každá firma. A jak říkám třeba u firmy Microsoft, tohle to se firmě dařilo velmi dobře v době PC a v době, kdy měla monopol v podstatě na trhu operačních systémů. Druhá strategie, co mohu udělat, je, že já dokonce mohu rozšířit svůj trh tím, že na svém existujícím úspěšném trhu vybuduji něco dalšího a dosáhnu další segment. Tohle se také firmě Microsoft podařilo, když třeba ke svému Windows přibrala Office. Jak jsme si řekli, ty původní úspěšné firmy na trhu kancelářských balíků, to nebyl Microsoft. Původně tam byl WordPerfect, pak tam byl WordStar. V oblasti tabulkových procesorů, čili tabulkových kalkulátorů, to byl Lotus 1, 2, 3. Nicméně firmě se podařilo využít tržní síly a peněz, které měla, k tomu, že postupně přibrala do svého portfolia i tyhle ty zajímavé produkty. A jak vidíme, bylo to velmi úspěšné, protože z toho Windows klasicky má kolem 30-40%, z toho Office má kolem 60%. To je prostě dražší produkt, protože řekněme, je tam větší funkčnost. Takhle by to ideálně vypadalo. Tak, to byla teorie, teďka praxe.
Takže jsme si řekli, že když jsme Microsoft, tak co budu dělat, když jako vidím, že prostě mám se dobře, Windows se mi teďka daří, prodávám výborně, tak už bych se měl poohlídnout po nějakým novým produktu. Čili logickým a celkem prvním kandidátem je přesun do mobilních operačních systémů. A Microsoft tohle identifikoval samozřejmě dobře, protože to byla firma, která dominovala v operačních systémech, čili měla nejlepší znalost toho trhu, měla nejlepší vývojáře, měla prostě i nějaký kód, který už byl k dispozici. Takže, a měla peníze na všechno, takže v podstatě kdo jiný než Microsoft by tady mohl uspět. A Microsoft s tím začal už v roce 1990, tehdy začal výzkum v oblasti mobilních operačních systémů a už po 6 letech byl první mobilní produkt, mobilní operační systém, který se jmenoval Windows CE, máte ho tady na obrázku. A on pak postupně měl další a další verze. A další produkty byl Pocket PC 2000, Pocket PC 2002, pak se to přejmenovalo na Windows Mobile 2003, Windows Mobile 2003 SE, Windows Mobile 5, 6, 6.1, 6.5 a pak Windows Phone a teď máme Windows Phone 8. Dosažený podíl na trhu aktuálně po 22 letech vývoje z pozice, které měly, 3,2%. A je to úspěch? No, já nevím. Jako, radši bych byl v pozici Androidu, než zrovna Windows, prosím. Jaký byl jejich největší podíl na tomhle trhu za tu dobu, jestli už jako dosáhli toho svého vrchu, už padají dolů? No dávno padají dolů. Jako největší to bylo někdy kolem 2000, musel bych se podívat, ale on ten trh byl taky strašně malinký. Jo? Jako, opravdu ten trh začal radikálně růst až po té, co Apple uvedl ten iPhone na trh. A tady mám konec konců trošku odpověď na vaši otázku, ale jako tady vidíte, že Windows je ten šedý, jak jen začíná na skoro 20% a pak postupně klesá a pak se tady přibývá nudle Windows Phone, která taky pak klesá. Takže to je vlastně podíl toho Microsoftu. Tak a jinak to, kde je tady nahoře, tak to je naše stará známá Nokia, která ještě v roce 2007, prosím vás, to je památný rok, kdy byl uveden iPhone na trh, tak se těšila tržnímu podílu asi 65% se svým operačním systémem Symbian a jak vidíte, od té doby se to moc nezlepšovalo. Oproti tomu tady v roce 2007 začíná iOS, který na konci tohohle grafu má podíl zhruba 20%, ale v roce 2008, čili o rok později, byl uveden na trh Android a ten teda roste skutečně velmi stabilně. U toho iOS tady máte řadu výkyvů, protože Apple vždycky má na trhu jeden produkt a pak ho nahradí dalším, takže pak se čeká na ten nový a tak dále. Proti tomu u toho Androidu je ten nárůst celkem stabilní, protože těch modelů je tam hodně a výrobců také hodně. Čili teď už máme situaci, kdy Android má 70%, iOS má 20% a myslím si, že se začíná blížit situaci v době PC, kdy jsme měli Macintosh operační systém a Windows operační systém. Ale zase je to vlastně dáno tou strategií, že Apple drží svůj ekosystém a své zákazníky pod svými křídly. Pak je tady ještě za zmínku Research in Motion, což je další firma, která je v problémech a v podstatě hodně, no v podstatě už končí, bych řekl, oni asi by to neradi slyšeli, ale oni si to třeba taky všimnou. Takže pak tady vidíme, kdo vlastně vítězil a kdo prohrál. A ještě je tady jeden pohled, který je úplně stejný, ale teďka v absolutních číslech. Tohle byly tržní podíly a tady vidíte, že když se na to podíváme z hlediska absolutních čísel, tak v podstatě úspěšnou inovací nastartujete trh. On ten trh smartphonů se v podstatě moc nevyvíjel až do doby, než se nastartoval pomocí Apple a pomocí Androidu. Takže dokonce i ta Nokia, ta byla hodně dlouho v klidu, i ty její prodeje ještě až do roku 2010 trošku rostly a pak teda došlo ke dvěma věcem, jednak velkému nárůstu androidních systémů a jednak dohodě s Microsoftem, ve kterém se Nokia dohodla, že za nějaký marketingový peníze, byť ve výši miliard dolarů ročně, zahodí svůj Symbian a začne používat Windows Phone. Nepomohlo to ani jedné firmě. Takže nicméně na tomhle tom vidíme, že trh, který původně vypadá jako stabilní, když ho dobře definujete a najednou si všimnete, že na ovládání telefonu nepotřebujete stylus a nepotřebujete se někam strefovat slupou a stačí vám prsty, tak to začne růst. A to je mimochodem šance, kterou ten trh spotřební elektroniky dává obecně. Čili tenhle ten trh má obrovský prostor pro chytré nápady.
Dobře, takže to jsme měli, to jsme pokryli mobilní operační systémy, teď se podíváme na druhý trh, a to je online služby. Takže online služby začaly v roce 1995, kdy firma spustila do Microsoft Network, máte ho tady na obrázku, a byla to skupina internetových stránek, souviselo to se spuštěním systému Windows 95, a tehdy se snažili i být poskytovatelem internetu. Já si dokonce myslím, pokud si dobře pamatuju tu dobu, že se snažili být internetem, protože v podstatě chtěli nahradit ten internet něčím jako Microsoft Network, proto se to tak jmenovalo, ale ono to pak jako se nepovedlo, tak v podstatě pak říkali, že Microsoft Network je název pro ty internetové jejich stránky. A pak to přejmenovali v roce 1998 na msn.com a postupně to rozvíjeli, čili říkali služby jako je Hotmail, což je e-mail, a Messenger nebo třeba encyklopedii Encarta. V roce 2006 došlo k dalšímu přejmenování, tentokrát na Windows Live, a v roce 2011 server ZDNet spočítal, že za 9 let prodělala online divize Microsoftu 8,5 miliardy dolarů. Kdyby tohle byla prostě firma, která je jako sama o sobě separátní, tak samozřejmě nevydrží, něco tady nefunguje. Jo, ta firma pořád investuje do nového trhu a ten trh pořád jenom sbírá peníze té firmy, které ta firma má z Windows a z Office. Čili tohle to není moc dobré výsledek finanční. A v roce 2012 dokonce divize online dostala Microsoft poprvé v historii do celkové ztráty, protože tehdy se odepsalo 6,2 miliardy dolarů za reklamní firmu Aquantiv, což byl nákup, který byl předražený a který nevyšel. Nicméně stejný rok nakoupil Microsoft firmu Skype. Tak samo o sobě budiš, ale ta cena tam opravdu už v té době trošku zdvíhala obočí, protože co za 8,5 miliardy korun, pardon, dolarů ta firma získá. Většina těch účastníků, uživatelů je samozřejmě bezplatných. Skype se využívá v podstatě jenom jakási platforma, jakmile by se spoplatnila, tak se stejně odejde někam jinam, jakože volné alternativy jsou, třeba Google Talk a další. No, takže bylo to hodně předražené a nyní ve světle toho, že Facebook zařadil vlastně hlasovou telefonii do své funkčnosti, tak si myslím, že Skype moc dobrou budoucnost nemá. A to už jsme se o tom bavili, tady je to skutečně o síťovém efektu. Ten telefon pro uživatele nemá cenu mít jeden růžový telefon, jeden červený, jeden žlutý, má cenu mít jediný telefon, ze kterého se dovoláte všem. A když máte teda, ten Google Plus má 400 milionů uživatelů, Skype má údajně 600 milionů uživatelů a Facebook má miliardu uživatelů. Čili tím pádem z toho Facebooku se dovoláte všem, komu se dovoláte na Skype, a ti lidi stejně celý den nic jiného nedělají, než jsou na tom Skypeu. Takže nemá pro ně vůbec smysl se přepínat do nějaké aplikace Skype, když chtějí někomu zavolat. Čili prostě zůstanou v tom Skypeu a budou si to dělat tam. A to není dobré pro Skype, protože tím pádem ten Skype se stává jakousi nadbytečnou službou. Protože dovoláte si méně lidem a je to pro vás méně pohodlné. Takže tak. Takže to stálo 8,5 miliardy a to se bude odepisovat asi někdy v budoucnosti. Takže tolik jsou výsledky v online službách a my jsme to konec konců tam viděli na tom grafu. Tam je to prostě pořád v červených číslech. Děkuji. Ano. Pro co věděli Microsofti, proč to teda koupili někdy? Jako přiznali se k těm důvodům, nebo je to jenom bez komentářů? Žádný manažer neudělá chybu, že jo? Takže změnil se trh, nějaký odhadovaný růsty nevyšly a tak dále. Byli jsme příliš optimističtí. Prostě to je tak, jako. Ale jako v podstatě třeba některým lidem je úplně jasný na začátku, že když Nokia zahodí svůj operační systém, tak se stane jedním z mnoha a že ona nemůže konkurovat asijským výrobcům tím, že by byla levnější. Že? Na ten trh se přitom dobrovolně tím pádem pustila. Čili je to vidět, že to je blbost na začátku, ale Stephen Elop je pořád CEO Nokia. Jo? Takže prostě je to tak. Ale nicméně ten trh má logiku, takže prostě tohle to nejsou rozumné věci a investovat velký peníze do Skypeu, jediné logické vysvětlení je, že firma nemá vlastní myšlenky. Má ještě furt peníze, protože má z Windows a z Office, ale nemá vlastní myšlenky, které by mohla takhle podpořit. A kdyby měla dobrou myšlenku, tak by to měla dát tam. Ale dát to sem, to je prostě vyhození peněz. Bohužel, takhle na rovinu. No, trh vyhledávačů. Já jsem ho dal zvlášť, protože tady je Microsoft také velmi aktivní. Vyhledávač, který se jmenoval MSN Search, spustil ve stejném roce, kdy vznikla firma Google. V roce 1998. Pravda je, že ten Google vznikl jako výzkumný projekt dva roky předtím, čili v roce 1996. Ale firma Google byla zaregistrovaná
v roce 98 a v té době ještě využíval algoritmus firmy Xiaomi. V roce 2004 již spouští vlastní algoritmus. V roce 2006 se přejmenovává na Windows Live Search. V roce 2007 se přejmenoval na Live Search. A aha, a teď jsem tady zapomněl ten Bing. No tak dobře, tak teď se jmenuje Bing. Nicméně, v březnu 2013, čili od roku 98, kdy je na trhu, 15 let. Takže Google má podíl na trhu 89,88%, Bing má na trhu 3,61%, no Yahoo je třetí, ten má 3,2%. Čili i když má Microsoft nějakou marketingovou dohodu s Yahoo, že ho používá jeho vyhledávač, tak vidíme, že v podstatě ten podíl na trhu je velmi malý. A přitom tady jsem teďka to nenapsal, že nechci říct nějaké číslo, ale vím, že prostě vývoj toho vyhledávače v těch letech stál zhruba 16 miliard dolarů, prostě obrovské číslo a samozřejmě tento tržní podíl tomu zdaleka neodpovídá. Tak, teď se podíváme na pole hudby, máme tady samé hudební nadšence. Jo, tak to pamatujete, nepamatujete, asi moc ne. V roce 2001 Apple uvádí na trh přehrávač iPod, to byl takový první trh spotřební elektroniky, kam Apple vstoupil. A v roce 2003 uvádí na trh iTunes Music Store. No, Microsoft reaguje hned v roce 2006, po 5 letech, kdy uvádí na trh přehrávač Zune. Po 6 měsících dosahuje podílu na trhu 10% a ten podíl pak klesá a klesá a v roce 2009 má 2%. Už v roce 2010, čili 7 let po iTunes, Microsoft spouští Zune Marketplace a v roce 2011 přestává ty přehrávače vyrábět a v roce 2012 přestává používat značku Zune Marketplace a nahrazuje je dalšími svými službami jako Xbox Music, Xbox Music Pass, Xbox Video a Windows Phone Store. Jak jednoduché pro uživatele, vidíte. Takže tohle je krátká historie přehrávače. Takhle, selská logika říká, že na trh vstoupil ne jako první a řekněme hodně pozdě. A navíc produktem, který se nějak zásadně neodlišoval. Čili prostě, když už jdu na nějaký trh, tak tam musím vstoupit ve správnou chvíli na správný trh. Jak jsme se bavili o rostoucím trhu a o nějakém tom podílu, který tam mohu dosáhnout, tak já mám největší šance, když nejsem příliš vzadu. To je jako v běhu, že jo? Představte si, že do závodu vyběhnete o 6 let později. Tak. Ale musím tady uvést jeden segment, kde se Microsoft uchytil. A to je segment herních konzolí. Čili tady je nyní číslem 2 na trhu. Ale, to si hnedka řekneme, za cenu, že do toho investoval tolik peněz, kolik mu to nikdy zpátky už nepřinese. Takže z hlediska finančního zase Office a Windows zaplatili tento vstup Microsoftu do pole herní konzolí. Microsoft vstoupil na trh v roce 2001 s Xboxem, v roce 2005 uvedl na trh Xbox 360, a pak zajímavý je produkt Kinect, který je snímačem pohybu. Je to hezké dálkové ovládání a osobně tomu konceptu věřím, protože tohle je příjemný způsob, jak ovládat spotřební elektroniku. Aktuální podíly na trhu je, že největší je Wii, 96,5 milionů zařízení, Xbox 360 67,2 milionů a pak PlayStation 63,9 milionů. Tak a teď to ale. Podíl byl podpořen dotováním prodeje, zhruba 125 dolarů Microsoft dotoval na jednu prodanou konzoli. Ten obchodní model totiž byl ten, že já si vytvořím dostatečně velkou platformu na trhu a teď tam budu prodávat drahé hry, které jsou pouze pro tu platformu, protože samozřejmě ty platformy jsou uměle nekompatibilní. Čili tohle to byl ten obchodní model. A pak server The Motley Fool spočítal, že kumulativní ztráta Microsoftu v tomto biznisu za existence od Xboxu až do prvního čtvrtletí 2012 činí 4,1 miliardy dolarů. Čili jak vidíte, není to nic ziskového. A já k tomu dodávám, že těchto 4,1 miliardy už asi zpátky nikdy nedostane, neboť herní konzole se mění ve službu. Jsou tady totiž dvě věci. Když se podíváte na jakékoliv herní servery, tak si tam všimnete, že herním konzolím dneska v těch pragmatických přístupů nejvíc konkurují PCčka, protože PCčka už jsou dostatečně rychlá, jsou levná, je to kompatibilní, ty hry jsou tam mnohem levnější. A přitom ten základní model je dotovat hardware a pak na něj prodávat drahé hry. Pod drahou hrou myslíme hru za 50 dolarů. Je to podobný hardware, podobný přístup, jako třeba, že dávám levné tiskárny a pak ta náplň, ta kartridž je drahá.
Takže ten základní problém je, že ta Ačková hra stojí $50 a za čas si zákazník koupí novou verzi. Prostě úplně stejně jako u komerčního softwaru. Co se ale ukazuje, že dneska to tak nefunguje, že nejvíc vydělávají hry, které jsou zdarma a naopak motivují uživatele k útratě během hry. Že třeba v hrách Zynga hráči denně utratí $3 miliony a ty hry jsou zadarmo. A ty peníze se tam utratí za to, že si koupíte nějaký předmět nebo si koupíte nějakou funkci, kterou, nebo vaši schopnost, kterou byste neměli. Čili ta hra je obvykle hratelná bez peněz, ale nebaví vás. A i když si zaplatíte, tak je to vás jako zvedne to ego. A existuje na to celá psychologie, kdy je prostě spočítán ten přístup, že ten hráč nesmí utratit moc, protože nějak se na to vykašle, ale musí utrácet tak, aby to pro tu firmu bylo zajímavé. Čili tohle to je ten dnešní obchodní model. Jenomže ten dnešní obchodní model tedy bohužel není kompatibilní s tím modelem, se kterým počítali konzole. No a pak tady máme tu druhou věc, o které se bavíme od začátku. A sice, že představte si, že v době cloudu máte všechno funkčnost teda v tom cloudu, ale doma máte svůj domácí server, na to máte hudbu, filmy a hry, to máte připojené k televizi a k nějakému snímači, který se jmenuje třeba Kinect. A internetu pochopitelně, takže prostě přes ten server vy můžete to ovládat. Jak asi sami víte, protože jste technicky založený, tak tady je jeden prvek navíc, a to je ten domácí server. Protože dneska ta hudba pomocí služeb jako je Spotify nebo Last.fm automaticky je streamovaná do všech zařízení vašich uživatelských, čili nepotřebujete k tomu mít nějaký server, ze kterého si to přehráváte. A samozřejmě existují i modely, že to je zdarma ty služby prostě cloudový. A hry také se dostávají do cloudu, protože se rozvíjí takzvaný vlastně online hry a nejznámější je služba Gaikai a služba OnLive. A ty přímo streamují jakékoliv existující hry. Je to v podstatě analogie hostingu nebo chcete-li cloudu, ovšem pro herní průmysl, s tím, že samozřejmě ty servery musí být hodně dobře dimenzované, ale pak se mně stane, že prostě mě student na VŠE nebo tady řekne, hele, já jsem viděl kolegu a on tam hraje nějakýho Dragon, něco, já tomu nerozumím, prostě vás, já umím jenom solitéry, ale jako jste nějakou strašně náročnou hru a hraje to na iPadu, jo? A si říká, jak to, že to tam běží, no? Prostě to je přes tu hru, třeba přes OnLive a díky tomu, že na koleji je 100 megabitů za sekundu, tak to funguje. Jo, ale takhle to bude fungovat v budoucnu a samozřejmě, že ten model to hostovat má i stejné výhody jako každý jiný komerční software, protože najednou jednoduše můžete hrát proti jiným spoluhráčům, ty hry se můžou hodně měnit a tak dále, čili je to mnohem zase jednodušší z hlediska distribuce. Čili ten způsob distribuce, že budete mít nějakou herní konzoli, potažmo teda něco jako až server, na který si budete kupovat cartridge nebo třeba i stahovat online, vy tam si to instalovat a z toho hrát, tak ten je prostě překonaný. A pak, když ještě dneska každý nemá 100 megabitů za sekundu, pokud nebyli někde tady na koleji ČVUT, tak to včas za čas bude mít, protože i v té konektivitě existuje Moore's zákon. A předpovídá se, že od letoška do roku 2017 má trh streamovaných her zrůst 9x a bude se odhadovat na $8 miliard. A tady ještě jsem jako ukázku dal vlastní plakát Microsoftu, který popisuje přechod Xboxu z device na service, čili nahoře vidíte device, což je ten Xbox, který je uprostřed, a pod tím je service, čili Xbox jako služba, ke které se napojí Windows, Xbox, Windows Phone a pak ku podivu i non-Windows zařízení, nějaký Android tady píšou, nějaký iOS. Čili tímhle tím způsobem ten Xbox vlastně převládne ten svět, jo? Protože najednou může mít i stovky milionů uživatelů místo těch desítek, který se prodala ta konzole. Nicméně, prostě pravda je, že herní konzole jako segment, který ještě počátkem třeba roku 2000 vypadá jako velmi zajímavý a třeba budoucnost spotřební elektroniky, prostě domácí hub, nebo jak to chcete říct, je překonaný, protože nepotřebujete žádný domácí hub. Máte služby, které se přímo napojí na vaši chytrou televizi. A například od listopadu 2012 Google integroval do své Google TV herní službu OnLive. Čili ty televizory budoucnosti budou samozřejmě zejména mít dispozici televizi na přání, čili různé programy dle vašeho výběru, ale pochopitelně vám i zprostředkují jakékoliv hry. A když skončíte na té hře na televizi, tak si můžete pokračovat třeba ve svém chytrém telefonu, což s tím Xboxem těžko uděláte. Byť existuje aplikace na to, ale jako to zase bych nechtěl říkat. Prostě není to logické uspořádání, ten server je tam trošku navíc. Čili Microsoft má tady zhruba 4 miliardy ztrátu dolarů, kterou už nezíská, protože ten trh zaniká.
Mamiška, ten graf říká, že teda to dožene tím, že převede Xbox do cloudu, jo? Ano, ten říká, že se prodalo zhruba 70 milionů Xbox konzolí a teď se Xbox stává službou a to znamená, že tam bude v podstatě hostovat. On asi bude chtít i konkurovat těm online a kajkaj prostě těmhle těm hrám a je to prostě další pokus vstoupit do nějakého do oblasti, kde se dodává obsah. No a ten pak bude dostupný na každém zařízení, pochopitelně, jo? Čili i na Windows, ale i na těch ostatních platformách. No dobře, tak teď si připomeneme jeden slide, který jsme viděli, čili o online službách je to známé, o Xboxu vidíme, že se tam hodně investovalo, a ačkoliv Microsoft průběžně měnil uspořádání, takže nebylo to možné úplně dosledovat, tak je vidět, že tohleto ty peníze nepřináší. Takže skutečně ty tři segmenty, které přinášejí peníze, jsou segmenty, které prodávají komerční software. A Microsoft, jak je vidět z těch předchozích slajdů, už zkusil vše. Takže přichází na řadu i, řekněme, riskantní varianty. A teď si řekneme ty dvě riskantní varianty. Tak převedu Office do cloudu. Zdáleně to vypadá dobře, prostě mizí mi platforma, na tom PC už se jich tolik neprodává, tak já to převedu do cloudu, tím pádem to bude dostupné z jakéhokoliv zařízení. A na první pohled zajímavé, a Microsoft opravdu to už řeší nějakou dobu. V říjnu 2010 začal beta testovat svůj Office 365. To jméno 365 znamená, že já si ten Office nekupuji jako komerční software, ale pronajímám jako službu, platím 365 dní. Takže beta testování říjen 2010. V červnu 2011 se zahájil prodej Office 365. Ten zahrnuje Exchange e-mail, SharePoint online, pak strašně složitý název SharePoint SkyDrive Pro, jako něco jako Google Drive pro informaci, pak Link Online, což je mimochodem konkurenční služba Skypeu, kterou když Microsoft koupil Skype, tak ten link může v podstatě taky odepsat. A pak ještě Office Web Apps, což jsou ty webové aplikace formou dostupné prostřednictvím browseru. No a v únoru letos, čili teďka, jej updateoval podle Office 2013. Teď, jaké jsou tam hrozby? Takže Microsoft Office, jak víte, ten se vyvinul na trhu Windows a ten trh v podstatě byl k dispozici pro Office, protože to byla jeho vlastní platforma a postupně tam získal monopol. Čili Microsoft byl naprosto dominantním. A ku podivu nejenom u telefonie, ale i u těch základních kancelářských balíků platí síťový efekt. Protože když vytvoříte třeba dokument ve Wordu a teď ho posíláte nějakému obchodnímu partnerovi, tak ono musí otevřít. A když nemá Word, tak ho třeba neodevře, nebo ho odevře jenom pro prohlídnutí a nemůže tam udělat žádnou změnu, nebo nemůže to používat. Čili vlastně tím, že má většina biznesu, používá určitý typ produktu s určitým formátem, tak ty ostatní jsou nuceni také to používat. A co víc, jsou nuceni i upgradeovat na novou verzi, když se formát změní. A to si pište, že se měnil často. Takže zase tady vlastně Microsoft dokázal aktualizovat a znova prodávat svůj software. No, teď se podívejte, co se stane s Office 365. Ten najednou vstupuje na trh, který už není prázdný. Už je tam Google se svými Docs, pak jsou tam Soho a pak je tam ještě celá řada dalších firm, které mají tu lepší, tu horší řešení. Takže najednou Microsoft z monopolního trhu PC, kde je v krásný pozici, kde mu nikdo nekonkuruje, všichni konkurenti už vymřeli a jediný, kdo tam je OpenOffice, ale ten nic nevydělává a stejně není kompatibilní, takže co? A teď vstupuje do oblasti vysoké konkurence, kde se bude konkurovat pouze, řekněme, funkčnost. To je těžký a to je hodně riskantní krok. Druhý risk. Monopolní formáty, o tom jsme hovořili. A teď si přesně představte, že v cloudu ty formáty už nic neznamenají. Protože jako, jak to funguje v cloudu, když chci někomu poslat dokument, tak mu ho nasdílím a on si ho odevře. A teď se ho uloží, jak ho chce, v jakýmkoliv formátu chce. Čili nemusí mít Word, aby si měl přístup k dokumentu, který jsem vytvořil. Nemusí mít Excel. A když náhodou by třeba i dostal ten Excel, tak je tam zase v tom cloudu nějaký filtr, který mu to překonvertuje do toho formátu, který potřebuje. Ale prostě pravda je, že najednou ty formáty přestaly mít důležitost, protože ty dokumenty se přestaly posílat mailem. A to je problém. Takže najednou už nemůže Office 365 využívat výhodu vlastních formátů. No a teď ta hlavní věc, a to je to nebezpečí. Jak jsme se podívali, Microsoft Office dneska dělá nějakých 60% zisku Microsoftu. A teď si vemte, že
jemu odříznete vlastní větev tím, že uvádíte, ono to není pozicované jako konkurenční produkt, ale uvádíte produkt s podobnou funkčností na webu a díky tomu, že ten web je tak už konkurenční prostředí, kde máte spousta jiných hráčů, tak nemůžete realizovat srovnatelné marže jako v oblasti, kde jste byli jediný. Čili vy najednou říkáte zákazníkům, hele, pojďte s vašimi dokumenty do cloudu. Dokud jste to neříkali zákazníkům, tak jste mohli říkat zákazníkům, hele, nechoďte na Google, tam je to nebezpečný a je to kde se na internetu a přijdete o to a tak dále. A když najednou vy to sami děláte, tak už to, můžete, už to nemůžete říkat. A nabízíte řešení, které je levnější, bohužel pro vás, než to původní. To je, to není vědní situace. To je těžká situace. Takže tohle je problematická strategie číslo jedna. Já bych to shrnul, že vlastně, když nevyšly předchozí věci, tak nicméně Microsoft ví, že ten trh zaniká, tak musí jít do cloudu i za cenu toho, že bude jedním z mnoha. A pak je tady problematická strategie číslo dvě, neboli riskantní krok dva, že Microsoft vstupuje do hardwareu. Celou dobu, kdy vydělával ty velké peníze na Windows, se držel stranou od biznisu svých partnerů. Prosím. A nezbaví se třeba určitýho počtu nelegálních kopií s tím třeba transferem do Office? No jistě zbaví, ale co to je nelegální kopie, jak se to počítá? Vždycky ta Business Software Alliance to počítala tak, že odhadla, kolik mají lidí softwaru a prostě předpokládala, že všechny ten software by se legálně koupil. Jo? Ale to je, jako já jsem ty statistiky nedělal, takže já jim moc nevěřím, ale jako, prosím vás, problém nelegálních kopií vychází z obchodního modelu, že já prodávám kopie. Jo? A když neprodávám kopie, tak samozřejmě nebudu mít nelegální kopie, já prodávám službu, kterou můžu relativně snadno zajistit, ale ta služba je bohužel levnější. A mně to nevadilo, že neprodávám kopie, že takhle, ten nelegální kopírování mě tolik nevadilo, protože ty firmy většinou si to stejně ode mě koupila, to byly ty moje hlavní zákazníci, jo? Takže prostě já ztrácím svůj biznis, jo? A ten biznis, to, že jsem jako dělal štěl síru, že prostě ty firmy kradou a všichni jsou tady zloději a tak dále, to bylo jenom proto, abych řekl, prosím vás, plaťte mě za to ty peníze, jo? To je tak. A teďka už to nebudu moci říkat a fajn, ale jako horší je, že jestli ty lidi mě budou platit za ten můj software, který je srovnatelný s jinými existujícími. No, takže, jo. No, takže problematická strategie číslo dva. Vstupujeme na pole hardwareu a tím ohrožujeme své dlouholeté hardwareové partnery. Já jsem chtěl nejdříve zmínit čerstvé výsledky. Jak víte, Microsoft zahájil prodej Surface RT. Prosím vás, to je další velmi problematický krok. Nemáme čas tomu zhodnotit. Je to tablet, který je nekompatibilní s klasickými Windows. Proč to udělali, zeptejte se jich. Nicméně začínali to prodávat v roku 2012 tím, že brzy přijde ten plnohodnotně kompatibilní, který se bude jmenovat Surface Pro. Tak abychom to měli tu lingvistiku vyjasněnou. Tak. A čili od října, listopad, prosinec, leden, únor, teďka to máme 4 měsíce, čili čtvrtorok, se prodalo 1,5 milionu Surface RT, což není považováno za úspěch, kor, že se jedná o vánoční období, kdy ty prodeje bývají velké většinou. A od 9. února, kdy se začal prodávat, čili skoro po půl roce Surface Pro, se prodalo 400 tisíc nich. A pro srovnání za čtvrtletí Apple prodal 23 milionů iPadů. A Apple není ten největší, největší začíná být Samsung. Jo? Takže prostě mají opravdu zanedbatelný podíl na trhu, čili udělali riskantní krok a ani z toho nějak moc neprofitují. A zase, už od začátku se mohlo říct, a byly spekulace, jak by mohli na ten trh opravdu radikálně vstoupit. No udělat to, co udělali třeba v herní konzoli Xbox. Dotovat ty zařízení, třeba $200, kdyby na každý dali, tak teoreticky vzato by to byla riskantní strategie, ale najednou by měli vyšší podíl svého operačního systému, vyšší podíl uživatelů jejich online služeb a z toho i zase najednou vyšší zisk a ten ekosystém by mohl nějakým způsobem začít fungovat. Mohl, já nevím, to je spekulace. Nicméně nasadili cenu, která je velmi srovnatelná s cenou lídru na trhu, čili firmy Apple, a nenabídli nic zásadně odlišného. Dokonce ta odlišnost je, že ten jejich systém je hardwareově, teda ten operační systém je mnohem větší než operační systém iOS nebo Android. Tam myslím si, že
kolik 16 GB, myslím, zabere nebo i ví. Jo, prostě opravdu strašně moc. A oproti tomu, že tam ten iOS se vejde do několika set megabajtů, aspoň pokud vím. Takže prostě tam není to zásadně odlišný produkt, proč by nám potom začali lidi šílet, a není to ani produkt, který by byl zásadně odlišnou cenu. Tak, a teďka, proč je to nebezpečné pro Microsoft? Tak zaprvé ohrožují klíčové hardwareové partnery, o tom jsme se tady bavili. Oni vybudovali svůj biznis na tom, že vlastně všichni byli spokojení, protože všem se dávalo vydělat, a tudíž si všichni od Microsoftu kupovali Windows, protože ho potřebovali. A ten pak prodávali svým zákazníkům. Najednou ovšem oni začali konkurovat přímo firmám, který vyrábí hardware. To dosud nedělali, velmi rozumně se toho drželi stranou a teď se teda rozhodli to začít dělat. Ale jak vidíme, bez nějakých velkých úspěchů. A za druhé, kanibalizují trh operačního systému Windows, protože Microsoft vlastně aktivně prosazuje alternativy k PC. Jo? Proč Microsoft sám začal vyrábět tablet? Tak tím pádem urychlí, naštěstí asi ne moc, vidíme, že mizerný prodejům, pokles PCček. Takže to je hodně problematická strategie. A tím se vlastně jsme se dostali na konec a úplně na závěr bych chtěl jenom říct, že to vyvolává dvě otázky. Jaká je role strategie na úspěchu firmy a jaká je role správné implementace? Já vždycky říkám trošku s nadsázkou, že strategie je 90% úspěchu a dobrá implementace je dalších 90% úspěchu. Protože kdybychom se podívali na ty kroky Microsoftu, které dělal, tak s výjimkou těch riskantních kroků, těch dvou posledních, a asi s výjimkou samozřejmě toho přehrávače, protože to opravdu nebyla žádná díra do světa, přišla pozdě, ty kroky byly správné. Jo? Microsoft rozhodně se měl snažit vytvořit vlastní vyhledávač, rozhodně se měl snažit vytvořit nějaký služby na internetu, a které by mu vlastně udělali předmostí pro tu novou dobu. A rozhodně se měl snažit i se etablovat v těch mobilních zařízeních, jako měl být on a ne iOS, jako tím hlavním, kdo vyrobí ty dobré přístroje. Ale nepodařilo se mu to. A když se teďka podíváme na ten důvod, tak vlastně stačí se podívat třeba na rozdíl mezi Pocket PC a mezi iPhonem. Já nevím, jestli jste někdy měli třeba někdo tu čest Pocket PC. Máte k tomu ten stylus, to se těžko, jako se snadno ztratí, tak musím říct. Pak to ovládání je úplně stejné jako na velkém počítači, až na to, že máte malou obrazovku, takže se musíte strefovat na malé ikonky, na ještě menší posuvníky a například posunout text je opravdu stáhnout nějaký výtah, kde se jako těžko do toho vůbec strefíte. A když se strefíte kousek vedle, tak jste to jako udělali nějakou úplně jinou akci. Jo? Čili prostě to ovládání je strašně složitý a nedokázali se přenést přes to, že prostě by to mělo být mnohem jednodušší, mnohem intuitivnější. A za to slouží samozřejmě zásluha Apple, protože Apple to dělal tak, aby najednou uživateli stačili pouze ty prsty a aby v podstatě na to, aby si zvětšil fotografii, roztahl prsty, nikoliv aby se snažil dát view, zoom, zoom tu a naťukat 150. Jo? Tak prostě to je přece jenom jednodušší. Takže je to asi v tom, že když bych to takhle shrnul, firma, když se začíná být příliš velká, tak kolikrát je příliš uspokojená svým vlastním biznisem a svým, jak funguje. A dneska je doba internetu, takže na internetu je hodně třeba i blogů interních zaměstnanců Microsoftu. Takový jeden z hodně kritických byl vždycky mini Microsoft na blogspot.com. A ten vlastně si nebral servítky a říkal, že do té firmy přichází strašně mnoho středních manažerů, kteří nikdy nic nevyvinuli, nikdy nic nevytvořili, ale pouze vyvíjejí systémy, kterým buzerují s prominutím ty ostatní, kteří něco dělali a otravují to ovzduší. A jak jsme si všimli, v době PC ta firma byla velmi bohatá a to je vždycky velmi riskantní doba pro každou firmu, protože tahle ta fáze přitahuje lidi, kteří jdou za těmi penězi, nejsou moc schopní a aby teda si udrželi ty peníze, tak obvykle se snaží těch schopných zbavit. Protože oni třeba nejsou schopní věcně, ale jsou schopní sociálně, čili vytvořit nějaké komploty, koalice, otrávit ovzduší a prostě ty schopní lidi pak odcházejí. A to je třeba rozdíl mezi startupem, který má právě většinou lepší schopnosti vytvořit nový produkt, protože tam všichni tahnou za jeden provoz a baví je to a je to prostě obrovský motivující, než být nějaký velký firmě, kde vás to v podstatě ani nebaví a příliš mnoho lidí vám do toho mluví. A to se dá asi říct o tom, jako i o budoucnosti firmy Microsoft. Protože Microsoft dělal dobré kroky, ale nebyl schopen je implementovat.
A tu odpověď, proč je nebyl schopen implementovat, tak tu bych hledal v tom, že tam nebyla dobrá atmosféra v té firmě. A prostě ty chytrý lidi tam nechtěli třeba ani zůstat, anebo pak byli demotivovaní. A ta atmosféra je vždycky strašně důležitá. Prostě ta součást motivace není jenom v tom, že máte nějaké peníze a ten Microsoft určitě dává dobré, ale i v tom, že vás to baví a že jste schopni dát víc, než kolik se očekává. Čili tohle bych asi shrnul, no a díky tomu si můžete i sami odpovědět, jestli Microsoft dokáže v budoucnu něco zásadně nového implementovat tak, aby to bylo dobře. A já teda o tom osobně pochybuji, ale mimochodem, není to pouze firma Microsoft, která je v problémech. Jako můžeme se podívat, že třeba firma Apple od smrti Steve Jobse nevytvořila žádný nový segment. A ten jeden z dobrých argumentů, proč se to stalo, nebo z dobrých vysvětlení je, že firma Apple byla zcela specifická v tom, že to byl diktátorská firma, založená na jednom diktátorovi. Víte, třeba v Google nebo v jiných firmách máte spousta různých, nebo i v tom Microsoftu, skupin, který občas něco prezentují, nějaké nápady, na čem se pracuje a tak dále. V Apple nic takového, tam je to vždycky uzavřené a čeká se, že teď na tom eventu se něco předvede. A do té doby se jenom spekuluje, co to bude. A takhle to fungovalo po celou dobu, co tam vlastně Steve Jobs byl. A celá ta firma je tedy nastavená tak, že všichni poslouchají toho jednoho vizionáře a on občas udělá opravdu dobré a rozumné rozhodnutí, čímž otevře nový trh a čímž vlastně dokázal, že ta firma se stala největší na světě. Ale teď si představte, že ten vizionář chybí, ten diktátor, a furt máte tu strukturu, kdy je tam ten diktátor zapotřebí. A já netvrdím, že po Steve Jobsovi není žádný jiný podobně chytrý nebo schopný člověk v té firmě, ale není tam nikdo s jeho důvěryhodností, s jeho schopností prosadit ta svá rozhodnutí. Steve Jobs prostě byl spoluzakladatel a pak několikrát udělal velmi dobrá rozhodnutí, která tu firmu přivedly na vrchol a pak už se o tom nediskutovalo. Takže člověk s jeho kredibilitou tam není a v diktátorské firmě absence takového člověka je zásadním problémem. Takže když to shrnu, tak v době, vlastně v tom oboru IT nebo high-tech nemá nikdo nic jisté a jediný návod na přežití je pořád inovovat. Ale jak jsme si zároveň řekli, nemusí to být vždycky jenom inovovat v oblasti těch služeb nebo v té technologie, ale třeba i v oblasti obsahu, protože takové věci jako třeba Wikipedie, ty nepotřebují zásadní změny, ale jednou nastavený systém pak může fungovat dlouhá léta. Tak prosím. Já bych se chtěl zeptat, jak odhadujete možnost toho, že Microsoft provede akvizici nějaké firmy s velmi dobrým nápadem. Tady vidíme, že v podstatě jeden dobrý nápad vás může posunout nebo katapultovat na první pozici. Jo. Tak Microsoft má dost peněz na účtech, no, takže na ty akvizice je připraven a může v podstatě ty akvizici dojít kdykoliv. Ano, já to nevidím a řeknu vám proč. Protože ten nápad se v takhle velké firmě ztratí a neprosadí. Ta firma je příliš velká a v podstatě nejde o ten nápad, ale jde o to, jak ten nápad využít a jak vlastně ho prosadit na trhu. A jako třeba sám příklad firmy Apple je hezký, že vlastně pouze trvalou inovací vy se na té špičce udržíte. Ale možná ještě lepším příkladem je Facebook. My jsme tady pořád hovořili o strategii, že je dobré mít strategii, kam se teda vrhnout na jakou pozici na trhu. Já si myslím, že Facebook je klasický příklad firmy, kterou, když to trošku s nadsázkou přeženu, která neměla strategii. Na začátku to vzniklo jako nějaké místo pro studenty, aby si ohodnotili, která studentka je hezčí, která méně. A pak to z ní v podstatě se vyvinulo jako nějaký chatovací nástroj pro studenty. Ale tím, jak na tom ten člověk, ten zakladatel Zuckerberg pořád pracoval, tak tím postupně a vlastně velmi chytře rozšiřoval jednak počet uživatelů a jednak funkčnost, až vytvořil něco, co se dá nazvat internetem v malém, kde vlastně najednou má k dispozici miliardu lidí, kteří v každé osobě něco řekli, kteří používají hodně intenzivně ten Facebook, čili většinu času tráví právě na něm a díky tomu vlastně má k dispozici velkou množinu dat k tomu, aby měl nejlepší možnosti nabídnout cílenou reklamu. A cílená reklama, to je vlastně ten hlavní obchodní model budoucího internetu. Víte, dnešní reklama je taková, že se díváte na hokejový zápas a tam je to přerušený a teď vás někdo zve, ať si koupíte nějaký auto. Že? Tak obvykle to nefunguje. Nefunguje to proto, protože člověk, aby měl chuť něco koupit, tak nesmí být otravovaný, čili musí ten k tomu něco nabídnout, nabízí.
a si vážit jeho času a nabídnout mu to ve chvíli, kdy je to vhodné, a za B musí mu nabídnout věc, která je smysluplná, jo? Čili vyřešit jeho problém. A to tahle ta dnešní televizní reklama nedělá, protože je cílená na slepo. Ale Facebook právě měl tak obrovské ohodnocení díky tomu, že sice v době, kdy měl 2 miliardy dolarů obrat, tak ty 2 miliardy byly z cílené reklamy. Dneska má obrat mnohem menší, asi 300 milionů jenom. Ale bylo to právě to, že míří správný segment, a proto se tam vlastně hovořilo o té evaluaci 100 miliard dolarů. Jo, takže zpátky k vaší otázce, nápadů je spousta, ale chce to ty priority. A já třeba, když jsem vnímal třeba nějaká vystoupení Steva Ballmera, protože Gates už Microsoftu není, tak ten vždycky říkal, že budeme vyvíjet tohle jako prioritu, pak tohle jako prioritu, pak tohle jako prioritu. A mě to začalo připomínat trošku vojnu, když už jste na ní naštěstí nebyli většina, kde se říkalo, že pořadová příprava je prioritní, střelecká příprava je prioritní, bojová příprava je prioritní a tak dále. Ale ta priorita musí být jenom jedna, jak právě ukazuje příklad Apple a Steva Jobse. Steve Jobs se kdysi nechal slyšet, že stejně hrdý na věci, které udělali, jako na věci, které neudělali. Že dokázali prostě říci, sem nepůjdeme, tady ušetříme čas a energii, protože té energie je vždycky málo. A Microsoft má dneska polínka v příliš mnoha oborech, počínaje tím nepříliš úspěšným vyhledávačem, herní konzole a tak dále, že vlastně není schopen se zaměřit na tu jednu věc, která ho skutečně zvedne. A u Apple to byla jedna věc a zaměření na jednu věc. A to není firma typu Microsoft schopná. Ale přeci ta diverzifikace je taky dobrá. Mít jeden produkt a být na něj zaměřen není z hlediska jako... Jo, to je v pořádku, ale oni mají tři produkty, které jsou ziskové a zbylých X, já nevím, 10, 20, já nevím, které jsou ztrátové. To není dobré. Prostě tam je problém, že všechny ty produkty, které jim vydělávají peníze, jsou na zanikajícím trhu a jim se nepodařilo přejít na nějaký trh, který by je živil. To je ten problém. A jinak ještě té diverzifikaci, to je zase složitější otázka, ale třeba když se Steve Jobs vrátil do Apple, tak ta firma vyráběla několik desítek počítačů, modelů a byla ztrátová. A první věc, co udělali, že vlastně nakreslil takový kříž a řekl, budeme vyrábět pouze 4 typy. Tady je pro domácí použití, pro firemní použití, to je laptop a to je desktop. A ze všech těch 4 typů se staly úspěšné produkty. A firma tím se vlastně odrazila. Čili ono to chce se zaměřit ne na mnoho věcí, ale na ty věci, které můžu dělat pořádně. Vlastně Microsoftovi by stačilo, kdyby dělal jenom ten Windows a pak ten Office. To byly věci, na kterých vydělal nejvíc peněz. To všechno ostatního pouze stálo peníze, stálo energii a nic to zatím nepřineslo. Nic zásadní. No vlastně nic. Prosím. Můžeš ještě říct něco o firmě Dropbox? Dropbox. No, tak firma Dropbox je cloudová firma, která byla na trhu relativně včas a má to teďka těžké, protože se přesně stejným směrem ubírá jak Google se svým Google Drive, tak i ten Microsoft. A jako myslím si, že ta hlavní budoucnost úložiští na internetu není v úložištích, ale v jejich snadné kombinaci s těmi ostatními nástroji. Jak to dělá Google, to není špatný. Prostě, že máte ty dokumenty, jsou všechny přístupné a kromě toho je tam máte uložené. Ale vlastně to úložiště je jenom jednou z funkcí. A jako teď Dropbox dokonce zakoupil, myslím, nějaký editační software, jako uvědomuje si to, že musí vlastně tu funkci dohnat, ale v tomto smyslu má hrozně dlouhou cestu před sebou. Čili já si myslím, že když se pak dojde na souboj Dropbox versus Google, tak Google to vyhraje. A zase je to síťový. Jo, jako vám, tak teoreticky můžete vždycky si posílat přes Dropbox nějaký soubory, ale proč byste to dělali, když to budete vytvářet v Google, že? Takže ještě, jestli ještě není... Jak vidíte budoucnost firmy Seznam? No, já už ji vidím dlouho špatně, ale oni je pořád překvapují. Teď již takhle. Česká republika je jednou snad ze tří zemí, kde Google není dominantní. Už dneska tady je dominantní, ale dlouho nebyl. A ty země byly Rusko, tam byl vyhledávač Yandex, Česká republika, tady je Seznam, a pak to byla Jižní Korea a Čína, ano, čtyři byly země. A všechny tyhle ty země mají společné to, že tam je nějaký jiný jazyk nebo nějaký jazykový zvláštnosti. Tak já si myslím, že z těch všech zemí my v podstatě jsme nejméně specifičtí, jo? Protože máme latinku, nicméně jsou tam nějaké ty diakritické znaky a pak jsou tam nějaké přechylování a tak. A
Já si myslím, že Seznam se velmi chytře pohyboval na tom trhu, čili to, že tady dodnes je v této velikosti, tak to je úspěch, ale jako těžko se může takhle lokální hráč dlouhodobě udržet proti Google, když Google je skutečně synonymem pro vyhledávání. A jako ty šance nejsou vyrovnaný, prostě buď to cílíte na stejný trh, nebo se nějak odlišujete, a nebo prostě buď to se odlišujete nějak funkčností, a tak můžete trvale přežít, anebo se nemůžete odlišit a pak prostě ten větší to převálcuje. Co například má Seznam pořád dobrý, jsou mapy, kde jsou i značky turistické a cyklistické značky a tak, ale jako Google má principiálně lepší technologii, pro ně je prostě jenom věcí tam nahrát nějaká data, plus tam má navíc ten Street View a plus má navíc Google Earth, kdy to můžete udělat si trojrozměrně, jako tam není vůbec pochyb o tom, že třeba budoucnost v mapách není v tom, že budete mít nějaký schéma a tam bude křížek, který dělá kostel, ale budoucnost je prostě, že uvidíte tu krajinu a budete si moci krásně prohlédnout tu vaši trasu a prostě překlopíte to a hnedka bude výškový profil a tak dále, to bude prostě mnohem líp napojený. A tady ta česká firma nemá šanci, protože ty technologie, které Google vyvíjí celosvětově, ty jsou prostě lepší. A takže musím Seznamu složit poklonu v tom, že tak dlouho vydržel být, řekněme, důstojným konkurentem Google. Teďka se bude přesouvat někam do televizní oblasti, kde může mít třeba zase nějakou dlouhodobější šanci, protože Google třeba nemá jako prioritu dělat programovou zábavu tady v České republice. A když se podíváme na to, jak ubohá je dneska nabídka televizí, tak určitě tady prostor je i pro online hráče, tím spíš, když internet tady taky je a v podstatě přeměnit televizi v chytrou televizi je dneska velmi levné. Takže to je možná jedna cesta a je to i možná cesta, jak ten Seznam může se dlouhodobě uchytit, když třeba přejde do výroby obsahu a specificky obsahu pro Českou republiku, tak tam Google konkurovat nebude. Ale musí utíct, musí prostě utíct z trhu Google. Už možná zeptat, jsi zmiňoval Matematika Plus, jsi říkal, nebo že to je Wolfram Alpha jsem zmiňoval. Wolfram Alpha. To byl původně. Ty jsi říkal něco, že to je, já neznám totiž, takže že to je služba, kde si můžeš zadat poměrně jaksi abstraktně zložitý dotaz a oni na něj odpovědí, co to je za systém? Je to v podstatě zařazené do takzvaného semantického vyhledávání, že člověk nedostane jako výsledek seznam stránek, kam se má podívat a tam najít tu odpověď, a dostane rovnou tu odpověď. Čili ten Wolfram Alpha se snaží interpretovat vstup. Čili tam se třeba napíše tři země vedle sebe a on je porovná s velikostí, počet obyvatel a tak dále, nebo třeba různé firmy porovná, když tam se třeba Profit, Nokia, Google a tak dále, on tohle taky vezme. Plus je tam celá řada znalostí třeba z chemie, z fyziky, je to něco jako matematické tabulky, ale v mnohem lepší podobě, navíc aktualizované. A opravdu snaha je, že tam mají tým, který nějakým způsobem strukturuje data pořád z internetu, čili ty geografická bere od někud, asi z encyklopedii, pak zase třeba ty tabulky z nějakých jiných zdrojů a tak dále. Čili když ten Wolfram Alpha pochopí dotaz, tak to spočítá. Jo? A spočítá a rovnou dá výsledek. Mimochodem Google se snaží taky tímhletím způsobem, tímhletím směrem. Když dáš dotaz, tak se snaží odpovědět třeba na programky, že sám vypíše programky, nebo sám vypíše lety od někud někam, nebo převede měny, nebo je tam ten kalkulátor. Čili Google se snaží stále větší množinu dotazů také odpovídat přímo, čímž samozřejmě bere biznis těm ostatním stránkám. Dělá vlastně to též, co dělal Microsoft, když vytvořil nejdřív Windows jako platformu a pak se pustil i do toho Officeu. Jo? Čili tohle je ten směr. A Wolfram Alpha je hezká služba, a stojí za to se na ní podívat. Myslím si, že poslední dobou mají problém s obchodním modelem, protože v podstatě tam na člověka pořád vyskakují nějaký okna, jestli si koupí to jejich pro předplatný a bez toho si ani nemůže popsat výsledek, ale jako ten obchodní model měl být opravdu založen na to, že zase poznají uživatele a můžou mu pak něco nabídnout cíleně. Jo? Takže tady na to jsou příliš malí. Ale jako pokus je to hezký a rozhodně je to směr, kterým to vyhledávání se uvíjí, bude ubírat a Google taky tímhle tím směrem se snaží jít. Takže děkuju všem, že jste vydrželi tak dlouho a těším se třeba zase za rok někdy.